Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Ahoj Martine, zdravím tě, zdravím všechny, přeju krásný páteční večer, přeju všem posluchačům a speciálně a přednostně a speciálně těm, kterým na bílém životě záleží. Takže zdravím všechny a ahoj i VK. No ahoj Vítku, ahoj Martine, já vás zdravím, já se omlouvám, jsem dneska opravdu nestíhal, takže začínáme zase opět velmi pozdě, pojedeme přes přestávku, takže zkusíme stihnout úplně všechna témata, která jsou přichystána. Ani jedno z nich není pozitivní, ani jedno z nich není pěkné, není příjemné, na to opravdu nejsou prostory, takže já dopředu jenom předesílám na ty dotazy, proč nepíšeme o pěkných věcech, krásných věcech, protože to není problém jenom České republiky, to je problém i americké alternativy, řešíme to neustále, protože se ukazuje, že mnoho lidí je už ve stavu takzvané pozitivistické rezonance, to znamená stavu naprosté vařenosti žáby. To je obsah toho posledního článku, přečtěte si ho, abyste viděli, v čem jste, v čem jsme, v čem žijeme. Ve chvíli, kdy nikdo, dámy a pánové, nikdo se nezastane naší vlastní rasy. To je jenom předeslání k našemu dnešnímu pořadu. Na žádném rádiu nikde se nikdo nezastane bílé rasy. Mluvím o mainstreamových rádiích, o mainstreamových televizích a dalších, nikde. A tomu my čelíme a musíme čelit na alternativě. Takže doufám, že dneska se vám to bude líbit, myslím z pohledu alespoň tedy těch faktografických informací, nikoliv obsahových, protože ten obsah, ten bude opravdu na zvracení. Takže vám přeji krásný, pěkný večer. Půjdeme hned VK na první téma, protože White Lives Matter bude protkávat celým naším rozhovorem. V podstatě to bude taková červená nit, leitmotiv, ke kterému se stále budeme vracet na pozadí těch událostí, které v uplynulém týdnu proběhly a kterých jsme byli svědkem a které jsme zaznamenali. První věc. Kosovský řezník z Úček a prezident samozvaného Kosova Hašim Tači byl obžalovaný mezinárodním tribunálem v Hágu z válečných zločinů a ve Washingtonu se začínají děsit, co všechno před americkými volbami vyplave na povrch na americké neokony a jejich kšefty s lidskými orgány na Balkáně. Americký mocenský úchop nad Evropskou unií mohutně povolil, američtí poskoci a marionety už v Evropě nemají ochranu. Všechno je to zásluhou Donalda Trumpa a jeho oslabování americké moci nad Evropou, shodují se pozorovatele. Obchodní válka Spojených států s Evropou je poslední kapkou, tribunál v Hágu proto dostal zelenou. Tohle je sice nelogické, ale na druhou stranu Hašim Tači, Haradinaj a další postavy z UČK v Kosovu mají ochranu právě neoliberálů v čele s Hillary Clintonovou a to, že Hašim Tači stojí před soudem v Hágu, spíš ukazuje na oslabování moci právě neoliberálů a deep stateu, než těch neokonů, kteří se právě děsí toho, na co v Hágu přijdou. Tak jak je to tady? Tohleto, ano, správně. Tohleto je třeba vysvětlit, rozklíčovat, protože na to se musíme dívat ze dvou různých úhlů. A pokud se na to díváme tedy z úhlu Evropské unie, tak Evropská unie jde po krku Donaldu Trumpovi. To znamená, pokud se zeptáte, co dělá Evropská unie, co dělá Brusel, globalistické centrum řízení jde po krku Donaldu Trumpovi. A teď otázka důležitá. Proč? Čím se Donald Trump provinil, dámy a pánové? To je velice primitivní, jednoduchá otázka. Čím se provinil Donald Trump, že ho nenávidí Evropská unie, nenávidí ho globalistická média, prostě ho nenávidí. Je to tím, že je podnikatel, že je miliardář, že je realitní magnát? Ne, to nikomu nevadí, protože co peníze nikomu nevadí vůbec, ne, právě naopak. To není ten problém. Ten problém je, že Donald Trump se stal figurou celkem dvou různých směrů řízení. Ne jednoho, dvou. Tím jedním směrem řízení je americká nižší třída,
protože ta střední už v Americe neexistuje. Ta byla vynulována, vymazána v posledních 30 letech. Nic takového už v Americe neexistuje. Něco jako kdysi v dobách 60. 70. let se ještě mluvilo o střední třídě. To znamená, že z platu, který měla americká rodina, si mohla koupit dům, mohla si koupit auto bez dluhu, zdůrazňuji, bez dluhu, bez hypotéky, bez hypošky. Bez, zdůrazňuji. Tak to je dávno pryč, dámy a pánové. To je dávno pryč. Schudlá Amerika v dnešní době je nižší střední třídou, jako v automobilovém průmyslu. Koupíte si Fabii, koupíte si nějaké toaletní autíčko na přibližování k Lidlu nebo ke Kauflandu, to znamená takzvaná ta toaletní auta, to znamená tři hrnky vám tam bublají, jezdí to způsobem, že když dáte plynový pedál na zem, tak to auto pomalu se celé rozsype a vylítají z něho všechny šroubky, protože to auto vlastně není ani na ježdění, to je jenom v podstatě jakoby na to, abyste se mohli někam dopravit rychlostí nějaké rychlejší kůze, aby to moc nekouřilo a abyste si hlavně to auto koupili znovu za 4 roky znovu, protože vám schněje mezi tím. No, takže tahle ta politika je v podstatě nastavená takovým způsobem, že Donald Trump je de facto zástupcem nižší střední třídy ve Spojených státech. Ta nižší střední třída dlouhé dekády volila a volila pořád jako u blbejch, to znamená tupé procesy řízení, pořád dokola dvě strany. Republikáni, demokrati. Něco podobného, jako ve všech ostatních zemích západního světa. Levice, pravice. Víte, že podobnou zkušenost si střihla i Česká republika, když volila ODSku, potom ČSSD, potom ODSku, potom ČSSD, no potom se na to všichni vyprdli a začali volit Andreje. Protože proč? Protože konceptuální proces probouzení. Do snu. Ovšem, to je třeba zdůraznit. Tomu se ještě dostane. No a ve Spojených státech je situace, kdy Američané začali zjišťovat, že ta globalizace de facto jim bere práci. Že kvůli té globalizaci nemají práci. Celé fabriky se nakládají a nejprve rozeberou, kompletně se rozmontujou. Naskládá se to do zaoceánských lodí, odveze do Ázie, do Vietnamu, do Číny hlavně. Tam se to znova postaví a v těch firmách se zaměstnají Vietnamci, zaměstnají se tam Číňané za nízké mzdy. A Američané v tom Detroitu a v těch dalších průmyslových bývalých centrech a americké ekonomické moci, tam je mrtvo, tam není vůbec nic. A když se na tady to podíváte vlastně v podstatě z pohledu onoho amerického obyčejného člověka, tak ten americký člověk 70 let po druhé světové válce okolo roku 2016 konečně prozřel. Respektive dostal se na takové dno, že pochopil, že ta globalizace de facto je příčinou úpadku americké střední třídy a její smrti. Konečně to pochopili Američané úplně v poslední finální fázi. Proto zvítězil Donald Trump. Někdo, kdo v podstatě se zaštítil těmito lidmi, kteří byli nazváni Hillary Clinton jako deplorables, to znamená jako ti, kteří jsou úplně zbytní, kteří jsou naprosto postradatelní, které nikdo nepotřebuje, to je prostě odpad. Takže všichni tito deplorables zvolili Donalda Trumpa a on vyhrál volby. Ta situace v Spojených státech se za ty 4 roky ještě mnohem více zhoršila. To znamená, že ten proces je nastavený tak, že se nemůžete divit, že Andrej Babiš v České republice posiluje, když i ekonomika České republiky se oslabuje, když lidé chudnou. Je to konceptuální proces naprosto logicky. Není na něm nic k nepochopení. Pouze konceptuální gramotnost vám umožní chápat tyhle ty procesy řízení. Stejně tak ve Spojených státech
důsledku globalizace byl zvolen Donald Trump. V důsledku negativních a negativistických projevů globalizace a dopadů globalizace na Spojené státy byl zvolen Donald Trump. V důsledku stejných procesů byl zvolen Andrej Babiš a bude nadále volen Andrej Babiš jako totální vítěz. Jsou to procesy, které jsou dopředu dané, vyplývají už v této chvíli z objektivních procesů a důsledků dlouhodobých procesů globálního řízení. Takže abychom si odpověděli na tu otázku, proč tedy Brusel útočí na Donalda Trumpa. Útočí na něj kvůli tomu, že zaštiťuje nižší americkou střední třídu, která se vzbouřila proti globalizaci. A druhý koncept řízení, který je ve Spojených státech, ten druhý, je ten, že Donald Trump se stal kádrem chasidů. Stal se ochráncem Izraele, stal se ochráncem Jeruzaléma a začal ochraňovat Jeruzalém a hlavně navlékl si jarmuly, navlékl si zástěru, vzal zednářskou lžíci a začal společně s Bibim budovat velký Izrael. Společně s Vladimirem Putinem, Milošem Zemanem se chytili za ruce v rytu, navlečené zástěry, jarmulky a zaspívali si židovské písně, vzali lžíce a začali budovat a stavět třetí chrám na Chrámové hoře. Zatím pouze ve virtuální rovině zabranou klama. Tam je teď budován třetí chrám. Společně oni se drží za ruce a zpívají Emulach společně židovskou píseň. A tohleto jsou důsledky procesu řízení, které jsou nastartovány v podstatě ve chvíli, kdy takzvaně nastává v globalizaci šachová koncovka, takzvaná endgame. V té závěrečné, konečné fázi totiž si lidé začínají konečně uvědomovat, v poslední fázi, to už je pozdě, čeho se staly obětmi v rámci dřívějších procesů řízení. To znamená, pokud není dosaženo konceptuální gramotnosti a chápání toho, co se okolo nás děje v dřívějších fázích, tak je de facto se nacházíte v situaci, kdy jedete s autem proti zdi ve vysoké rychlosti a už nemusíte mít tu konceptuální gramotnost vyčtenou z těch knih. Ne, ne, ne. Protože vy v té vysoké rychlosti v tom autě už tu zeď vlastníma očima před sebou vidíte. A už víte, že nepůjde zabrzdit. Tam už totiž konceptuální gramotnost vůbec není třeba. Tam to totiž už vidíte vlastními očima, nebo vlastníma očima. Proto konceptuální gramotnost je schopnost vidět za roh. Aspoň teda na pár kroků. A je to pro většinu populace je to neuvěřitelně těžké. Je to doslova pro někoho nadpřirozená schopnost. Přitom je to tak jednoduché dávat si jednotlivé souvislosti do společného obrazu, do společné mozaiky, chápat procesy, chápat souvislosti, chápat, že když něco řekne prezident, že to řekne premiér, když něco rozhodne vláda, když něco rozhodne centrální banka, když něco rozhodne oblíbený komik, který je financovaný z peněz různých oligarchů, že to všechno dohromady souvisí. Že to nejsou oddělené procesy. To znamená, všechno to vytváří společný obraz. Ty zástěry, ty čepce, ty zednářské lžíce, to je budování nejenom fyzicky nějaké budovy, ale i obrazně budování určitých architektonických objektů v rámci procesu řízení. To znamená obrazné budování toho, co v podstatě má být vybudováno a vystavěno. A mnoho lidí potom si řekne,
že přece ti politici, kteří jsou voleni, tak mají za sebou, já nevím, nějaké síly, nějaké tlaky, které tam dostali, které finančně podpořili a tak dále a tak dále. A ti politici teda aspoň něco pro nás teda jako prosadí, aspoň tady, aspoň tamhle. Ano, prosadí samozřejmě, protože to v rámci daného procesu řízení je to nestojí vůbec nic. To je jako kdybyste šli za dřevorubcem do lesa, který má motorovou pilu a tou huskvarnou podřezává stromy a když schodí a svalí strom na zem, tak ještě ho na metry rozřezává tou pilou. A vy byste za ním přišli a řekli byste mu, já nevím, pane dřevorubec nebo pane lesník, tady já mám košíček, můžu si nabrat ty piliny, které vám vypadávají z toho dřeva, jak ho řežete? A on říká, samozřejmě, si naberte, není problém. Proč vám to dovolí? Protože o to nic nestojí. Je to byproduct. Je to vedlejší produkt. Takhle to funguje v politice. Takhle to funguje u všech těch politických stran, jako je SPD, jako je ODS, jako je Hnutí ANO, jako jsou všechny politické strany, jako jsou Demokratická strana, Republikánská strana v USA. Jsou to všechno takzvané byprodukty. Když je to nestojí nic, tak vám to poskytnou i politici. Protože je to nic nestojí, je to byproduct, vedlejší produkt nějakého politického procesu, jako ty plyny od té odlétávající klády, když ji řeže tou huskvarnou. To znamená, tam, kde to nic nestojí, tam vám ten politik to dá. Tam, kde je třeba nějaké úsilí, něčím se do něčeho vložit, tam to stojí velké peníze, velké úpadky, velké snažení a každý se bude dívat na to, jestli mu z toho něco plyne, znamená nějaký profit. A toho se od politiků dočkáte jenom ve chvíli, kdy skutečně navolíte do procesu řízení v rámci jednoho státu skutečně kvalitní kandidát. No a Spojené státy jsou de facto typickým nebo typickou ukázkou toho, v jaké fázi a chvíli se bude nacházet globalizace i v Evropské unii. V Americe je to vždycky dopředu. Tam je to vždycky dopředu o několik let. V různých procesech je to kratší doba, třeba půl roku, někdy je to delší, třeba 10 nebo 15 let, je to tam vždycky dopředu. Ale nakonec se všechny ty procesy okopírují i do Evropské unie, protože v rámci civilizace je to všechno takzvaná západní křesťanská bílá kultura. Můžete si to dát také dohromady. To je všechno jeden proces, akorát, že Atlantik to jakoby rozděluje, ale jinak je to všechno jedno. A to tež, no konec konců, co jsou to Spojené státy, to je Evropa. To je Evropa složená z přistěhovalců, kteří utekli z Evropy před náboženským pronásledováním, před terorem, před náboženským útlakem v dobách takzvané, ať už to byla teda rekatolizace v rámci Habsburské monarchie, anebo to byla naopak, jistě víte, když bylo protestantství, tak ve Velké Británii probíhaly procesy naopak zase proti katolické církvi, to znamená, byl to ten proces takzvané reformace, ano, reformace, to je to slovo. A takže utíkali z Velké Británie, chtěli si zachovat svoji katolickou víru, nebo svoji, já nevím, jinou, jak byli baptisté, jako byli mormoni a tak dále. To znamená, nebylo to v souladu s reformací, utíkali z Velké Británie a tak dále. Takže Spojené státy vlastně vznikly a byly obsazeny Evropany. Proto ta kultura sice se liší samozřejmě jednoznačně, ale to je stejná kultura. A vidíte, že tam probíhají stejné procesy, ale trochu v jiných kabátcích. To znamená, neproudí do Spojených států přes otevřené hranice a děravé hranice, stejně jako jsou děravé hranice na Schengenu. Nejsou to Libyci a Afričani, ale jsou to Hispánci. Jsou to Hispánci, Portorikánci ze Střední a Jižní Ameriky, takže ti zaplavují Spojené státy. No a v Evropě zase máme Libyjce, máme Súdánce, Tanzánce z rovníkové Afriky, kteří přes rozvrácenou Libyi na lodičkách proudí do Itálie, kde je vítají socialistická vláda, pana Conteho s otevřenou náručí a všechny neziskovky placené z fondů v rukách.
židovských finančníků, pomáhají s logistickou otázkou celého přesunu. Takže tohle to všechno probíhá jak ve Spojených státech, probíhá i v Evropské unii, takže když se podíváte v podstatě na, já říkám, všechny v podstatě otázky, které se týkají těch vlastně pohledů na, jak bychom se mohli vlastně dívat na Spojené státy a jestli bychom mohli nějakým způsobem se jakoby posunout ve společnosti nějakým směrem, tak odpověď na to je de facto zase jako na začátku. To znamená, ta společnost se vyvíjí způsobem, jakým je sama ze zdola moderována. To znamená, že jestliže lidé si naplní nějaký ten nákupní vozík tím globalistickým zbožím, jestliže si vezmou tu hypotéku kvůli tomu, že nemají peníze, aby si ten dům mohli koupit z našetřených peněz v nějaké rozumné době, jako v 50. a 60. letech ve Spojených státech, kdy si lidé na dům vydělali. Tehdy samozřejmě inflace hrála velkou roli, že potom v 70. a 80. letech, ale lidé skutečně si vydělávali ve Spojených státech, za rok si vydělali na dům. Kde dneska někdo si za rok vydělá, rodina si vydělá na dům za rok. To je někdo, je úplná utopie v dnešní době. Takže tohleto jenom, abyste viděli, že Donald Trump, jeho pozice, která je vlastně v podstatě nenáviděná ze strany Evropské unie, je kvůli tomu, že zastává tyto dvě hlavní systémové teze, zaštiťuje tedy americkou nižší střední třídu, která se vzbouřila, a zastřešuje chasické zájmy budování Jeruzaléma, ochrany Izraele. Takže to je ten hlavní důvod. No a takhle bychom v podstatě mohli, protože jsou to velice komplikované otázky, máme spoustu těch témat, já to vždycky v podstatě se snažím jakoby trošku rozšířit nad rámec těch článků, ale mohlo by se o tom povídat a mluvit velmi dlouho, protože i já vlastně vidím z těch reakcí v e-mailech, že lidé z toho mají naprostej zmatek a chaos a stále jako třeba nerozumí některým souvislostem a pořád nedokážu pochopit ten hlavní zásadní proces, že jakým způsobem můžeme něco změnit, něco, že když budeme volit nějakou stranu a pořád to musíme opakovat. Žádný rychlý proces změny ve společnosti není, protože všechno to, co teď zažíváme, jsou důsledky dlouhodobých procesů řízení. Globalistické. No, musíme na další téma, opravdu. Jako, jo, já vím, na první prioritě a to by měl v podstatě každý vědět, protože skrze pouze jedině skrze první prioritu a skrze rodinu se dá dostat k nějakým změnám ve společnosti v dlouhodobém horizontu. Prorocká slova Muhammada Aliho z televizní show BBC v roce 1971 o tom, že míchání ras je proti Bohu, působí dnes skoro jako zjevení. Americký aktivista a míčenec vyzval ke stržení soch a zničení maleb a obrazů Ježíše Krista a Panny Marie, protože všude jsou prý zobrazovaní jako běloští nadřazenci. Globalizace začala nepokrytě a otevřeně útočit už i na symboly biblických postav, což je útok na samotné jádro bílé civilizace. Všimněte si dobře, že to není Dům Sion, který vyzývá ke strhávání obrazů Krista. Ne, je to Antifa, Black Lives Matter a pěšáci v ulicích a médiích, které z příkazů Domu Sion financuje George Sereš a nadace napojené na globalizační fondy. On se totiž, Mohamed Ali vyjádřil, totiž i syn Mohameda Aliho, jak moc se tyto dva výroky od sebe liší a kolik toho naopak mají společného, protože to je úplně ta zásadní věc, kdy v podstatě tito lidé odhalovali procesy podobně třeba jako, a můžeme to třeba i spojit s Danielem Landou možná i, abychom opravdu stihli ta témata a třeba ještě stihli i ten mariánský sloup potom. Daniel Landa potom v nové písni varuje de facto před talmudickou Eliadou, tehdy vizí sionistické světovlády,
kde bílému člověku bude vládnout černý mouřenin jako asistent šelmy a bude nutit bílé goje poklekávat před globalizací. Zjevení svatého Jana popisuje všechny současné procesy nasunování nového světového řádu, který bude založený na lidech v rolích ovcí, na čipech, na dluhu, na evidenci, na kontrole a na nekonečném kamerovém sledování. Jméno šelmy je Sion a jejím asistentem je globalismus. Zašel Daniel Landa daleko za hranu konformity a nebo byl naopak vyvolený jako zvěstovatel pro toto odhalení? To je možná taková otázka, jestli přijal Daniel Landa pochodeň od Karla Gotta v těchto procesech odhalování a v podstatě to můžeme zařadit i do stejné souvislosti, i když v jiném světle, samozřejmě úplně v jiném světle, ale v podstatě jsou to obě proroctví, jo, některých osobností, akorát to jedno proroctví vznesl Daniel Landa teď, Mohamed Ali to vznesl v roce 1971, ale v podstatě všechno se vyplňuje. U Daniela Landy bychom mohli říct, že to není jisté, protože znovu, ve chvíli, kdy sedíte v onom autě a už se řídíte do srážky, do čelní srážky s tou zdí, kterou už vidíte, tak už nejde o nějaké varování dopředu, nejde o prognostiku, nebo nejde o, řekněme, projev konceptuální gramotnosti, ale je to už de facto varování před nárazem předstihu, když je to už zjevné. A to už je trochu jiná role. Já si myslím, že i Daniel Landa, kdyby chtěl, a on v minulosti skládal písničky zpětně 10, 20 let, 30 zpátky, tak se věnoval jiným tématům. Samozřejmě to všichni jsme se věnovali někdy před 30 lety jiným tématům, to je jisté, ale myslím si, že v roce 2020 on se svým, řekněme, velice vysoce inteligentním a konceptuálním přehledem mohl o těchto věcech takto přímo zpívat třeba už před 5 lety. Už někdy v roce 2015, když prostě migranti se hrnuli do Evropy, tak mohl prostě něco takového zpívat. Daniel Landa není první, zdaleka není první. Určitě znáte píseň, která už je stará, myslím, asi 2 roky a je to píseň, no, onoho zpěváka zpíval pro pražský výběr, no, teď už se nemůžu vzpomenout. A ta píseň se jmenuje Buďme k sobě blíž. A já si to zkusím najít, ale Vítku, jestli mě pomůžeš, jestli znáš tu píseň. No, Willem Čok, ano. Je to Willem Čok, píseň Willema Čoka, zástupy běženců. A tak to není 2 roky, je to 4 roky. Je to 4 roky stará píseň Willem Čok, zástupy běženců. A to je v podstatě píseň, která byla jedna z prvních, která v podstatě jako podporovala z těch, řekněme, mainstreamových zpěváků tyhle ty pronárodní teze a varovala před určitými procesy. Teď nemluvíme o Tomáši Ortelovi, který o tom zpívá už velmi, velmi dlouho. Tady mluvíme o těch takzvaně doslova mainstreamových zpěvácích. Takže Willem Čok tohle to už měl v roce 2016 a já si právě myslím, že i Daniel Landa už v téhle chvíli v roce 2020 de facto zjistil, že tyhle procesy v podstatě probíhají a jsou už viditelné kolem nás. To znamená, ta viditelnost tam hraje tu roli. V roce 71 Muhammad Ali tohle to říkal na britské BBC de facto z toho pohledu, že on byl černoch a on měl ten zdravý úsudek. On věděl, že přece to míchání ras je nepřirozené, protože i v přírodě, jak on tam vlastně udává ten příklad s těmi ptáky, tak jsou to sice všechno ptáci, ale jsou to různé druhy ptáků, které obývají různý životní prostor. To znamená, žijí v různých oblastech a potřebují v těch oblastech žít, protože tam se oni v podstatě rozvíjí, tam se živí a tak dále. To znamená, nemůžou žít někde jinde a nemůžou vlastně vytvářet svazky nějak
jakoby mezirasově z toho důvodu, že by to nefungovalo. No a člověk vlastně by měl být dostatečně inteligentní k tomu, aby to pochopil, že takhle je to v přírodě, takhle je to dané Bohem, takhle by to mělo zůstat. To, co dělá člověk, je de facto mohutné, až bych řekl, frankensteinovské sociální inženýrství. Velmi brutálního charakteru. To znamená, nejde o to, aby někdo kritizoval, že když někdo vezme černošku nebo černok si vezme biložku a milují se, mají se rádi, tak to je ten citový vztah, který může vzniknout a funguje to naprosto dokonale mezi nima. Mají nádherný, krásný vztah a funguje to. To znamená, to není o tom to zakazovat v žádném případě. Ale pozor, něco jiného je takzvaný, oni tomu říkají, a to je velice důležité, to je ten multikulturalismus. To znamená, multikulturalismus jako ismus, to znamená politismus, politika, kultury a rasy implementovaná, propagovaná na všech úrovních společnosti. V médiích, ve filmu, v hudbě, v zábavě, v politice, v zákonech, ve firmách, ve společnostech, v mezilidských stazích, v různých výrocích, v různých pořadech, úplně všude propagace multikulty. To je něco, co už vůbec nemá s přirozeností naprosto nic společného. To znamená, to je jako třeba v Americe v rámci oné korektnosti rasové, to znamená kvóty na to, kolik policistů v policejním sboru musí být Afroameričanů, aby takzvaně sbor nebyl označený za rasistický, kolik zaměstnanců ve firmě musí být jiných, musí být z komunity LGBT, musí to být lesbičky, gejové, bisexuálové, transexuálové a transgenderové, aby společnost nějaká velká, globalizovaná nebyla označená, že jsou homofobové, že je homofobní. To znamená, tohle to už je politika, ismus, který de facto vede tu společnost už do nějaké pozice, která de facto je chorobná. A ta chorobnost, tu vidíme okolo sebe v podstatě častěji, každým dnem za dnem vidíme nové a nové případy toho, kdy bílá civilizace je viněna ze všech špatných věcí, zničení a zlikvidování a zubližování všem ostatním rasám. Ale kdyby tohleto, kdyby tyhle ty procesy prosazovaly černoši proti bělochům, nebo Arabové proti bělochům, nebo, já nevím, Afričané proti bělochům, tak by se řeklo, je to typická ukázka rasismu namířená ze strany, dejme tomu, těch černochů proti těm bílým. To znamená, oni mají rasovou otázku, my jsme černí a ti to bílí nás kolonizovali před nějakými 120-150 lety, tohleto a měli by se nám omluvit a tak dále. To znamená, bylo by to rasově podmíněné, ten podtext by tam byl zcela jasný. Jenže v tomhletom světě, ve kterém žijeme, v téhle iteraci, je to úplně jinak. Zdánlivě to vůbec nedává smysl a logiku. Těmi hlavními aktéry, těmi propagátory těchto, řekněme, protibílých procesů, protibílé rase, to nejsou černoši, ani Arabové, ani, já nevím, Aziaté. Ne. Jsou to naši vlastní bílí lidé, členové naší rasy. A aby jsme byli přesnější, a to je důležité, jsou to naši vlastní potomci. Naše vlastní děti, ještě nezletilé, ale především nedávno zletilé. To znamená taková ta mladá adolescence. To je hlavní hybná síla, hybný mechanismus autogenocidy bílé rasy, dámy a pánové. Já nevím, jestli si tohleto jako uvědomujeme, že, nebo
posluchači, kteří nás poslouchají, že se na to dívají jako na rasovou otázku, ale to není rasová otázka. Rasová otázka by to byla, kdyby útočili jiné rasy proti bílé rase, ale to není pravda. Tohle to jsou procesy, které jsou přímo, které přímo indukují a přímo vyplývají od našich vlastních bílých potomků. A teď otázka, kde se to pro Boha vzalo v těch našich již tedy dospělých dětech? Kde se to, copak, my jsme jim to cpali doma do hlavy? My? No tak v některých neoliberálních rodinách uvědomělých, viz Greta Thunberg a její šílení dva rodiče, tak ano, ale to jsou extrémy, o těch nemluvíme. Mluvíme o těch stovkách tisíc demonstrantů v těch Spojených státech i v Evropské unii, o těch mluvíme. O těch bílých, kteří demonstrují za práva těch černochů. Naprosto nelogicky. Kde se to vzalo? No dámy a pánové, vzalo se to v systému školství v těch daných zemích, kde ty procesy probíhají v těch ulicích. V systému školství. A všimněte si, že jediný politik, který se tady o to trochu zajímá, třeba v české politice, je Václav Klaus mladší. On se zajímá o školství. Přitom tolikrát jsme na Aeronetu a tolikrát na našem rádiu tady jsme o tou výžvítku, jsme o tom mluvili, prostě jak je důležité, aby se někdo zabýval o problematiku školství, o problematiku nasunování cizích fondů do zpracovávání návrhů školních učebních osnov základních a středních škol v České republice. Jistě znáte a víte norské fondy, že již od 90. let, jak ovlivňují skladbu výukových metodických manuálů pro základní a střední školy. Neziskový sektor, jak se natahuje do škol a vymývá za vašimi zády hlavy vašim vlastním dětem. A vy se potom divíte, že potom z těch dětí vyrostou takovýhle neoliberálové, já bych řekl, degeneráti. Plnoletí degeneráti, kteří si neuvědomují, že likvidují svůj vlastní životní prostor, protože útočit proti vlastní rase je proti Bohu. Proti přirozenosti. A tomuhle my čelíme. To znamená znovu, je to výchovou systému školství a je hotovo, protože starého psa novým kouskům nenaučíš. Můžeš hojně zastřelit, což samozřejmě je z hlediska politické korektnosti neprůchodné. Nemůžete ty lidi zastřelit. Zkrátka, musíte proti nim zase jenom bojovat, zase tím, že vychováte jinou generaci, která bude vychována normálně, k normálnosti, zdravě, bez vlivu zahraničních nezisků, bez vlivu zahraničních fondů, bez vlivu globalistických struktur, bez vlivu norských fondů. To znamená, řízení na první prioritě, dlouhodobý proces, je ten, který je příčinou současného stavu, který vidíme v roce 2020. Všechny vysoké školy jsou infikovány. Jsou infikovány a indoktrinovány takovou neuvěřitelnou formou degenerativních procesů. Samozřejmě silně, extrémně ultralevicových, to všechno levičáci, neoliberalismus, ale silně, extrémně levicový radikalismus, to znamená antifa, anarchisté a tak dále. A tohle to všechno nasáklo a prosáklo do všech těch Cambridgeů, do všech těch vysokých škol, do všech těch Masarykových univerzit, do těch Karlových univerzit, tam to všude prosáklo na, jako houba. A tam to všechno je. To znamená udělat to v podstatě jako komunisté v roce 1948, kdy úplně vyčistili, to byl koncept samozřejmě, který ukázal Sovětského svazu, to znamená úplně vyčistit všechny vysoké školy. Nic jiného nepůjde udělat. Vyčistit od této degenerace. A víte, že to je proces, který by vyžadoval hluboké změny ve společnosti. Hluboké hodnotové změny. To znamená, to nestačí, že by se třeba, já nevím, dostal Václav Klaus mladší třeba do vlády a byl by třeba ministrem školství. To k tomu by nestačilo. Bylo by k tomu
pomoženo, to znamená, že by se začaly ozdravné procesy, to samozřejmě, ale ten problém by to nevyřešilo, protože ten problém byl budován posledních 30 let. V systému neregulovaného vysokého školství, v systému procesu inkluze, nasunování degenerativních procesů do základního a středního školství, zpomalování výuky, takzvané ty pozitivní procesy, oni to říkají pozitivní diskriminace, to znamená, že máte třídu, která má prospěchový průměr 1,3. Jo, máte nějakou, to je taková lepší třída, 1,3 nebo 1,4 třeba průměr, to znamená, všechno to bylo v pořádku. Okolo roku 2010 se začalo silně tlačit na inkluzi, inkluzivní procesy a ten průměr se propadl na 2,3. To znamená, u těch jednotlivých tříd, paní nám napsala, učitel, to znamená, jenom kvůli tomu, že do těch tříd přišli asistenti s problematickými dětmi. Pozor, ne s tělesně postiženými, ale mentálně a sociálně vyčleněnými dětmi. To mentálně je jasné a to sociálně si jistě dovedete představit, kdo jaké etnikum se tím myslí. No a že to takhle prostě kleslo. A ona nám napsala, že jako ten 2,3, ten průměr, je kvůli tomu, že ti učitelé de facto, když je to vlastně na tom základním stupni, tak jako je má plně na starost jenom jedna učitelka, potom na druhém stupni už se to střídá ty učitele. A že když je to v rámci toho druhého stupně, tak tam ti učitelé se snaží na klasifikačních konferencích s ředitelem a s ředitelkou dělat v podstatě takové ty jakoby mechanismy, aby to jako všechno bylo v pořádku, protože jsou na tom závislé rozpočty škol. Když totiž to nebude fungovat, když by tam byly problémy, tak přijde kontrola z ministerstva, skrouhne škole dotace, dotační tituly jako příspěvkové organizaci a je malér. Takže ty školy to kryjou. Ty školy potom dělají tu věc, že v té třídě třeba problém, oni mají třeba brát, já nevím, nějaký tak, já nevím, třeba zlomky, mají brát zlomky, tak práci se zlomkem. A těm žákům, řekněme, z těch vyčleněných skupin a třeba těm mentálně lehce postiženým, tak to třeba nejde moc do hlavy. A oni by měli to téma probírat 2 vyučovací hodiny. Matematiky 2. To je celé. Oni to probírají 10 hodin. Napsala na 10 až 12 hodin to probírají. A proč? Že by ta třída byla tak hloupá? Ne. Je to kvůli těm 3 žáčkům té třídě. Protože oni, když to nebudou umět, tak je problém. To znamená, co to je? No, je to proces takzvané zpomalování peletonu podle nejpomalejšího jezdce. Proto se i tlačí na ta slovní hodnocení mimochodem. Ano. Známek, jo? Ano, přesně tam. Slovní hodnocení, protože slovní hodnocení není objektivní. Tam nemáte objektivitu. Objektivita je, když máte 1, 2, 3, 4, 5. To je objektivní, protože to je jasné, to je dané. Ale to slovní hodnocení, to znamená, napíše se 7-8 souvětí rozvinutých, pěkně květnatých, že tenhle ten a vaše Evička nebo váš Filipek se učí takhle a takhle a tady mu to jde výborně a tady trošku by měl přidat a takhle. No co vám to řekne? No to vám neřekne vůbec nic o nějaké, řekněme, takzvané porovnávatelnosti, komparabilitě. To znamená, je to moje dítě jak lepší než jeho vrstevník, který sedí vedle něho. Jak lepší? No když tenhle ten náš, já nevím, ten Filipek bude mít, já nevím, 2 a
ten kamarád jeho vedle trojku, no tak je to jasné, že ten náš je chytřejší než ten jeho kamarád. A zase třeba, nevím, v jiným předmětu to bude obráceně, takže je tam takový to porovnání, které je naprosto jasné. U toho slovního hodnocení tam si to můžete dát prostě za vitrínu, za obraz a smát se tomu, dívat se a teď si drbat hlavu a říkat si, tak jak vlastně na tom ten náš kluk vlastně je, jo, jak na tom je. Přesně, přesně. To je přesně tady ten hlavní záměr. No ale vidíte, že v té společnosti, prosím vás, tohleto je naprosto zjevné a jasné, že když o tom mluví Daniel Landa, mluvil o tom i Muhammad Ali už v roce 71, to znamená, že ta společnost de facto jakýmsi způsobem úplně degenerizovaná nebo degenerativními procesy zasažená, tak že se o tom už skládají písně, to znamená, že někdo bude mít čip, bude kontrolován, kamery ho budou kontrolovat a bude mít neutrální pohlavní identitu, to je ten hlavní procesní rámec, který teď jde ve Spojených státech. Oni tomu říkají pro-choice politika, pro-choice. To znamená, co to je, pokud se s někde setkáte. Pro-choice politika je, že dítě si může samo zvolit svoje vlastní pohlaví. To znamená, jak bude chtít se oblíkat, tak ho budete oblíkat. Když se bude chtít oblíkat jako holka, tak bude jako holka. Když jako kluk, tak jako kluk. A když bude chtít si vzít, já nevím, na nohy kopačky a na sebe sukinku a já nevím, na hlavu vojenský baret, tak mu to dovolíte, protože on to tak cítí. Nebo ona to tak cítí. Nebo ono to tak cítí, to dítě. Chápete? To znamená, to je ta pro-choice agenda. Choice je volba. To znamená, to dítě si samo může zvolit, co chce být. A potom je takzvaná anti-choice agenda. To jsou ti zdraví normálně rodiče, kteří to dítěti prostě zakážou, řeknou mu, ty seš kluk a budeš se oblíkat jako kluk a neštví mě a o tom se bavit nebudeme. Chápete? Takže, a je to spolitizováno. V těch Spojených státech se o tom vedou diskuze. Lidé, kteří to kritizují, jsou panováni na sociálních sítích, na Twitterech, na Facebookích, jsou označováni za homofoby a posílají na ně sociál. Že něco odpírají svým dětem. Chápete? To znamená, znovu, tohle to není problém, který by byl nějakým způsobem indukovaný ze strany nějakého šíleného nepřítele, nějakého mimozemštěna, kteří by přiletěli od někud z vesmíru a začali by tvrdě útočit proti bílé civilizaci a začali by ji degenerovat. Ne, ne, ne. Tohle to všechno vychází zevnitř naší vlastní civilizace od našich vlastních potomků, které my jsme k tomu rozhodně nevychovali. K tomu je vychoval někdo jiný. No a zase se dostáváme k tomu, kdo. Ano, systém školství je hlavní pachatel těchto procesů. Proto vidíte, školství, systém školství je ten, kde musí být získána kontrolní moc. Proč myslíte, že ty neziskovky se tak cpou do těch škol? Všichni ti youtubeři, každý ten Kovy a další, který zase znovu, jak byl ten pořad tohleto, tak zase jako, ať je každý, jaký chce, ať si každý dělá, co chce, to není nic proti ničemu, ale chápete, podporovaný Českou televizí, že pro školy natočil nějaké prostě tady ty pořady o dezinformacích a tak dále a tak dále. No a teď nedávno bylo v médiích, že se představil se svým nějakým partnerem, měli nějaký coming out, to znamená, že se přiznali, jako, že jsou homosexuálové a tak dále a tak dále. To znamená, jakoby zase propagace zase něčeho těm dětem. Jo, chápete, zase něco, takové to podprahové posunování nějakých prostě procesů, kdy vezmete oblíbeného youtubera a on potom dělá politickou činnost svým vestevníkům, takzvaně. Je velmi jako málo, řekněme, takových těch rozumných lidí, kdy si poslechnete rozumné názory. Na YouTube máte třeba vývojáře Daniela Vávru, který má rozumné, zdravé názory. Já říkám,
strašně moc jako díky za to, že prostě ještě nějaký rozum někde zůstal. Nějaká rozumnost. A je toho ale strašně málo. Protože se na to podíváte a on tam nemá jako nějaké milionové odběry. Že nějaké miliony lidí by ho odebírali. Ne. To jsou prostě drobné. Když se podíváte na různé kovy a na různé další, tak to je úplně někde jinde, chápete? A znovu, vychází to ze zdola z té společnosti. To znamená, ta výchova v těch školách je taková, že v té škole máte nějakou tu vyučovací osnovu, kterou znají jenom vaše děti. Vy o tom v životě nevíte. Vy vůbec nebudete tušit, nevíte, co se tam učí. A přijdou tam tady ti z neziskovky a začnou tam vysílat videa s kovim, aby jim vysvětlit, co jsou to dezinformace a ruská propaganda a tady ty věci a spolupracuje s Českou televizí a tady s těma. Takže podprahová v podstatě jakoby indukce nějakých názorů a tohleto, když těm dětem cpete od té první třídy základní školy až do posledního ročníku střední školy a pořád jim to cpete, tak zkrátka oni v tom vyrostou a přijmou mnohé, ne všechny, ale mnohé z těch tezí přijmou za své. A dámy a pánové, víte, z jakého důvodu oni chtějí ty procesy zahájit už co nejdříve, ještě předtím, než začne školní docházka. Víte, proč takzvaně vyšli vstříc matkám a rodinám, že se děti mohou dávat do těch školek už někdy ve věku 2 let v České republice, víte, že to bylo uzákoněno, to znamená, aby co nejdříve jako se maminky mohly vrátit do těch pracovních procesů, do těch montoven, za tu nějakou mzdu čtvrtinovou, aby tam mohly být, jakože to je prostě pro ně jako ten přínos. Ne, to nemá s nimi společné. To je kvůli tomu, aby režim měl přístup k vašemu dítěti a mohl ho indoktrinovat snáze a snadněji již někdy ve věku těch 2 let, aby mu mohli vysílat ty multikulty pohádky s tou hnědou sněhurkou, pan Donutil a další, že aby si to těm dětem dostalo pod kůži, když jsou ještě malé a teprve si utváří hodnotové rámce v těch rozvíjejících se mozcích těch malých dětí. Co nejdříve. Protože v té základní škole už v těch nějakých 6 letech, v té první třídě, tam už ty děti mají ty hodnotové rámce z té rodiny ukotvené. Budete se divit z velké části. Už tam už to není tak snadné ty děti indoktrinovat. Proto oni se zaměřili hlavně na ty školní páze, na ty školní v podstatě skupiny a chtějí, aby vlastně ty děti chodily do těch školek, mateřských školek co nejdříve. To znamená ne někdy, já nevím, v 5 letech na rok nebo ve 4 letech, ne, ale aby do té báze přišli de facto třeba už ve 3 letech, aby zkrátka byly tam ne 2 roky, ale 3 roky. A ty 3 roky, aby mohla ta vychovatelka ve spolupráci s těmi neziskovkami na to vaše dítě působit. To znamená všechna ta videa, všechny ty příběhy, pohádky multikulturního Afričanovi a o Lojzíkovi, o Velbloudovi a o Pankrácovi a že ona, že to byla nějaká ta Izabel a ona měla ten nikáb a ona se setkala s Muhammadem a vydali se na cestu do Evropy. To byla ta multikulty pohádka na tom Českém rozhlasu, už to nepamatuju, to prostě to je něco neuvěřitelného. Tohle to pouští dětem v mateřských školkách, dámy a pánové. Takové to o těch krásných nikábech a prostě, že krásné černé oči měla, jí koukali prostě skrz a tak dále, tak dále. Taková krása, chránilo jí to před silným sluníčkem, to znamená zdůvodnění, protože tak zapalená od hlavy k patě. Jo, tohle to všechno na ty děti působí. A vy potom se divíte, že co a matka? No, matka nemá na to čas. Matka je v té montovně. Tam pracuje za tu čtvrtinovou mzdu. A nemá čas. Musí to dítě dát do té školky. Otec je třeba nezaměstnán. Ten přišel o práci, protože podnik zavřeli a odvezli ho do Bulharska.
protože skončily pobídky, státní pobídky skončily, tak rozmontovali fabriku a odvezli do Bulharska. Takže přišel o práci. A někdo prostě jako řekne, že ten proces je de facto jakoby neřešitelný. No, řešitelný. Řešitelný procesy, ty krátkodobí, tak ty jsou většinou na dobu nějakých těch 3-4 let u voleb. A když vidíte výsledky těch voleb, tak zjistíte, že jsou v podstatě ovlivněny dlouhodobými objektivními procesy. To znamená, o čem jsme hovořili na začátku našeho pořadu, úplně na samotném začátku. To znamená, ve chvíli, kdy národ je nespokojen s nějakými procesy, které probíhaly posledních 20 nebo 30 let, tak lidé jdou a volí úplně jiné kádry a úplně jiné kandidáty. Nevolí politiky, ale volí miliardář. A nebo herce. A nebo odbornice ze skládek komunálního odpadu. A nebo jiné kádry z různých institucí a neziskových organizací. To znamená, už nevolí politiky tradičních stran levá, pravá, demokrat, republikán. Ne, ne, ne. Už volí tyhle speciálně definované figury. To znamená, jako je Donald Trump, jako je Andrej Babiš, jako je Volodymyr Zelenský na Ukrajině, jako je Zuzana Čaputová na Slovensku. To znamená, volí úplně, úplně jiné než tradiční politické kádry. Doufám, že si toho všímáte. Že to není oddělený náhodný proces. Že oni tam zvolili herce na Ukrajině. Je, to je zvláštní. Jak je to možné? A oni zvolili paní Čaputovou z Pezinku. Je, jak je to zvláštní. Vždyť ona nemá žádné zkušenosti. Ona jenom se zajímala o komunální odpad v Pezinku. Jak je to možné? No a potom se zeptat, a oni zvolili Donalda Trumpa. On neví nic o ničem, neví vůbec, kde co lítá. Zajímá se jenom o hotely, najednou je prezidentem. Jak je to možný? Kde se to stalo? No, je to ten objektivní proces. V té konečné koncovce, v té šachové koncovce nasunování globalizace nového světového řádu, v té poslední fázi, to začíná už docházet celé společnosti, aniž by to uměla ten proces pojmenovat. To je jako, když někde stojíte, je vám horko, a začínáte se potit a máte potřebu prostě se svlíknout. Jo? Ten kabát si svlíknout, tu bundu si svlíknout. Protože cítíte tu nutnost, že to tak je. No a vy si potom řeknete a podíváte se nahoru a říkáte si, no jo, to slunce zase pálí. Tohleto, to je ono, to znamená, vidíte tu příčinu, to slunce. No jo, jenže... Problém je v tom, že to je teprve důsledek toho, když ten proces už je nevyhnutý, nevyhnutný, je nezvratný, už probíhá a vy už ho cítíte na vlastní kůži. To znamená, vy když vidíte, že vás znásilňují vaše dcery někde u Litoměřic a ten Černoch dostane 2letý trest, který je menší než chlápek, který ukradl 16 tabulek čokolády na krámě. To je ta kauza, měli jsme o tom článek. Tak vám už najednou musí dojít, k čemu dochází. Pokud vám to nedojde ani v této chvíli, znamená to, že je někde nějaký problém. A ten problém je popsaný v tom posledním článku. To znamená, jste v nějaké fázi, buď ve třetí nebo ve čtvrté fázi, buď máte kognitivní disonanci, nepřiznáváte si to, anebo dokonce máte pozitivistickou disonanci. To znamená, chcete tento nepříjemný fakt překrýt nějakými pozitivními, pěknými, hezkými, milými, doslova by se dalo říct sluníčkově naladěnými zprávami. Takže tohle je de facto jenom důsledek toho, co probíhá a my bychom to mohli takhle jakoby široce uzavřít. Pustíme se do dalšího tématu, abychom ještě stihli, Vítku, takže já předávám slovo. V rámci těch voleb VK, to jsi mi pěkně nahrál na to další téma. Kognitivní disonance, kdy člověk nepřijme realitu tak, jak je, tak to další téma s tím přímo souvisí. A v podstatě i s těmi volbami, aby byli lidé vybaveni těmi informacemi před volbami, nikoli až po nich. Vlastenectví podle SPD.
Tomio Okamura v čele parlamentní skupiny pro Afghánistán pouhých 11 dní po schůzce s muslimem Fawadem Nadrim, který spolupracuje s nadací Vize 97 Dagmar Havlové a s nadací Karla Janečka Rekonstrukce státu. Šestý člen SPD Jaroslav Foldyna je pro změnu kamarádem s Leonidem Kušnarenkem, který vyzýval české muslimy k ozbrojování. A proč? SPD jednomyslně hlasovala pro vytvoření parlamentní komise proti hybridním hrozbám a dezinformacím, prý kvůli tomu, aby SPD měla v komisi svého člověka. Jenomže toho tam bude mít i KSČM, která přitom hlasovala proti vzniku této komise. Tak jak je to? SPD pro komisi hlasovala kvůli Aeronetu? Patrně ano. Členem této komise za SPD to už v minulosti naznačil přímo na České televizi. Pavel Jelínek, který na obrazovce České televize prohlásil, jak české alternativní weby podrývají bezpečnost a obranu země. To video existuje, každý si ho může shlédnout. Takový člověk má usednout do této komise. To si z nás už skutečně dělají, a já to slovo řeknu, prdel. Je tedy jasné, že SPD hlasovala pro tuto stálou komisi pro boj proti hybridním hrozbám a dezinformacím z jasného důvodu zadání a je hrozně roztomilé, jak pět let Jakub Janda, celých pět let Jakub Janda, Věra Jourová, Hanna Langšádlová, všichni tito aktivisté, politici, svorně unizono nadávají na dezinformace, fake news, já nevím, hoaxy, hybridní hrozby a tak dále. A najednou jak urputně a sveřepě, to po pěti letech začala obhajovat i samotná SPD s nimi kolektivně. Jo, to je skutečně dojemné a kdybychom si kladli základní otázku v rámci té kognitivní disonance. Pokud by SPD v roce 2017 hlasovala pro vznik stálé komise pro boj proti hybridním hrozbám a dezinformacím, dostala by 10% hlasů tehdy? Ještě voliči tehdy v roce 2017 nebyli tak naklepaní, jako po třech letech ubírání plynu po kouscích, po troškách, po malinkých scénách, masáže, okecávání. Ale kdyby voliči v roce 2017 skutečně věděli, že SPD bude hlasovat pro podobné svinstvo, a to není samozřejmě jediné, tak by jim určitě ten hlas nehodili. A to je právě ten rozdíl, který si musíme uvědomit. SPD 2017 a SPD 2020. Přes den kazatele ovcím, v noci ty ovce podříznou hlasováním pro podobnou komisi a ještě to drze obhajují, když je někdo takzvaný čapne za ruku. Jo. Takže to bychom si právě měli jak si porovnat ten rozdíl 2017 a nyní, protože já jsem zaznamenal třeba i lkaní Tomio Okamury na Facebooku, jak si přečetl nějaký článek, kde si a najednou chtějí SPD pořádat referendum o vystoupení z NATO. Viz ten článek, respektive výrok Radima Fialy z 2.11.2017 o tom, jak nechtějí referendum a kdyby bylo referendum, tak by doporučovali, že ne svým členům, aby nevystupovali z NATO. A když jsem to dal na naší stránku Svobodného vysílače, tak hned se vyrojili lidé, kteří jednak říkali, že 2017 a 20 to už je dlouhá doba, SPD přehodnotilo ten stav. Jo? To znamená, že jaksi stav, řekněme schizofrenní stav, kdy předseda tvrdí něco a místo předseda úplně něco jiného, absolutně diametrálně odlišného, to je prý normální. A dokonce jsem se setkal i s názory, že prý to je ta úžasná demokracie ve straně, kdy mohou mít oba rozdílné názory a to je to ono. I když vlastně člověk neví, co si vlastně o té strany může myslet, jestli tedy chtějí nebo nechtějí referendum o vystoupení z NATO, najednou chtějí, jo, i když místo předseda říká úplně co jiného, jo, a to je ta úžasná demokracie prý, jo, takže komické výmluvy, jak omlouvat neomluvitelné. A tím bych v podstatě ti předal VK slovo v rámci těch zjištění, které jste měli v tom článku, komise 11 dní po jednání s Fawadem Nadrim, to jsou naprosto neuvěřitelné skutečnosti. No ano, samozřejmě. Tady spíš já se na to vrhnu trochu z jiného směru nebo trochu z jiného pohledu, protože já si to jenom tady vyjedu. Jo, ten článek. No, protože jasně, já tam chci jasně reagovat na jednu zásadní věc, která tam vlastně byla uvedená. Tak chvilku počkáme, protože to je tam těch informací je poměrně dost
souvislostí, které jsou samozřejmě nazdrojované v hranatých závorkách, tak aby si to každý mohl ověřit a můžeme projít veškeré ty články a zjišťovat si ty skutečnosti, aby zase nikdo neprskal, že Aerodet tohleto a tamhleto. Ty informace jsou v obchodním rejstříku, jsou v článcích v hranatých závorkách. VK, už jsi to našel? Jasně, jasně, já to právě pohlížím, já jsem tam chtěl reagovat na, já jsem to měl připravený a ty to nemůžu prostě najít. Vůbec nebudu to teď hledat. Byl to jeden kousek, jedna myšlenka, když jsem to psal, tak mě to napadla jedna věc, ale teď to nenajdu, já to jenom budu trošku, jenom v podstatě trochu jenom parafrázovat. Co se týče jakékoliv vlastně v podstatě alternativní politické scény, tak něco, jak se mluví o té demokracii uvnitř nějaké politické strany. Určitě jste zaregistrovali, že i generál Hynek Blaško podpořil do senátních voleb nečlena SPD a naopak člena Trikolory. Teď se nemůžu vzpomenout na jeho jméno, Vítku. Ježíš, tak to já taky nevím. Pešek, Hašek, Vlašek, A byla z toho velká kauza, velká scéna, velká kritika. No ale dámy a pánové, to je ta samá demokracie, která se nelíbí SPD. Ježek. Takže v rámci té demokracie pan generál Blaško se také rozhodl demokraticky mít jiný názor a podpořil kandidáta Trikolory na místo nějakého kádra z SPD. No a to se také SPD nelíbí. Takže to, pozor, v rámci politické strany demokracie, takhle politická strana, která chce dělat nějakou politiku, která je pro národní. Tak dovnitř té politické strany de facto žádná demokracie nepatří. Je to trochu něco podobného, jako když se říká, že Kovářova kupila chodí posa, podobné příměry. Je to z toho důvodu, že ta strana, pokud chce si udržet své voliče, tak musí mít nějaký konzistentní obsahový programový rámec. To za prvé. A za druhé, její představitelé musí v té uvnitř té strany držet nějakou společnou koncepci. To znamená, ta koncepce by se měla opírat o ten volební program. A co se týče toho volebního programu a vystupování z NATO a nevystupování z NATO, tady to si musíme k tomu něco říct. Proč proboha nějaké referendum o vystupování z NATO? I referendum by mělo být na místě u vystupování z Evropské unie. Protože do Evropské unie se vstupovalo na základě referenda. Takže tam by to mělo smysl a význam. Voliči si rozhodli vstoupit, voliči v referendu by měli mít právo si rozhodnout vystoupit. Tak by to bylo správné. Ale ne, pozor, ne v případě Severoatlantické aliance, dámy a pánové. Do Severoatlantické aliance žádné referendum se nepořádalo, bylo to rozhodnutím vlády o přistoupení k Severoatlantické alianci. To znamená, že politická strana, která si nechce hrát jako na schovávanou, musí ve volebním programu mít napsáno, v případě, že budeme politicky úspěšní a uděláme v parlamentních volbách dobrý výsledek a budeme přizváni do koaličních vyjednávání, budeme osloveni, aby jsme se účastnili koalice. Jedním z hlavních našich požadavků bude vystoupení České republiky vládním rozhodnutím předaném vedení Severoatlantické aliance v Bruselu jménem vlády České republiky. Vládní rozhodnutí. Žádný parlament, žádné hlasování, rozhodnutím vlády. Tvrdě. Tady tím způsobem. Žádné vykecávání, žádné výmluvy. Okamžitě, jak se vlastenecká strana dostane k moci, okamžitě se svolá vláda, jednání vlády. Vláda se usnese, oznámí, že Česká republika vystupuje ze Severoatlantické aliance. Příslušný dekret se předá vojenskému přidělenci Severoatlantické aliance v Bruselu, kde se mu předá rozhodnutí české vlády o vystoupení ze Severoatlantické aliance. My k tomu máme připravené materiály, to znamená, je to možné udělat okamžitě, bez jakýchkoliv vytáček. Tohle to jsem od SPD ještě neslyšel.
Tohle to oni v plánu nemají. Nechtějí. Z mnoha důvodů. Mimochodem z těch, které jsou uvedeny v tom článku. Biznesové podnikatelské napojení na Severoatlantickou alianci, na různé organizace, na různé výcvikové prostory, na různé LOM Praha a tak dále a tak dále. Různé obchodní aktivity s různými zástupci z nejenom z Izraele, ale hlavně z Afghánistánu, s panem Favadem Nadrim a tak dále a tak dále. To znamená, tady je ručka, tady je peníz, tady je váček, tady to máš a tím jsme kamarádi. To znamená, to je ten koncept nosatého systému řízení, to znamená systém, kdy takzvaně ruka meje ruku. Víte, je to velmi úsměvné, samozřejmě, pro někoho, ale je to tragické, jestliže politická strana, která se de facto definuje jako stranou národoveckou, která odporuje migraci a která odporuje muslimům, tak minimálně je velice nešťastné, jestliže se odhalují různé vazby na různé osoby, na různé arabské podnikatele napojené v různých čachrech na různé machinace Czech Investu, když má napojení na Karla Janečka a jeho nadační fond a rekonstrukci státu a napojení na nadaci Vize, nadačního fondu Vize 97 paní Havlové. Působí to, no, řekl bych, přinejmenším velmi neseriózně a velmi nedůvěryhodně, protože to trochu vypadá, jako kdyby si někdo na tu alternativu, na tu politickou alternativu v té sněmovně zkrátka jenom hrál. A tenhle ten pocit získáte a získáváte tím více, čím více informací se zjišťujete. To znamená společné hlasování s ČSSD o zákazu domobran, k čemu se nikdo nechce přiznat. Je to naprosto jasné. Nemůžete chodit se zbraněma do lesů a bránit hranici proti migrantům, to je jasně zakázané. Takže to je jeden příklad a usnášení se v poslanecké sněmovně na obranu Izraele, přijímání usnesení na vytvoření komise proti hybridním hrozbám, o kterou skoro 5 let usilovaly evropské hodnoty a Jakub Janda tak dlouho, to bylo v roce 2015, kdy tam poprvé usilovali o to, aby byla vytvořena nějaká sněmovní komise proti takzvaným ruským hybridním hrozbám. Přímo to Jakub Janda inicioval a uběhne 5 let a ona proto jednomyslně najednou v roce 2020 zvedne ruku SPD. Víte, to je právě to chucpe, to znamená ta nehorázná drzost. Protože konceptuálně to je nevysvětlitelné tomu voliči, který si to chce nechat vysvětlit a kterému to nejde do hlavy a dohromady. Protože hlasování o vzniku té komise je zcela oddělené od hlasování o členech té komise. To znamená, o vzniku komise se hlasuje způsobem tak, jak velí charakter alternativní strany. To znamená ostře proti, odmítnout, jako komunista. To znamená odmítnout. A potom, když se hlasuje o členech v komisi, kdy jednotlivé poslanecké kluby a politické strany ve sněmovně navrhují členy do nově zřízené komise, tak ano, tam ta strana, i která hlasovala proti, si logicky dosadí svého člena, aby měl informace za tepla zevnitř, aby mohl sledovat situaci v té komisi a podávat straně informace o tom, co se za zavřenými dveřmi v té komisi děje. Takže ano, tam ta strana, která hlasovala proti vzniku, komise si tam toho svého člena stejně dosadí, stejně ho tam bude mít. Protože to funguje tak, že politické strany dosadí a navrhnou své jmenované kandidáty a o tom seznamu potom rozhoduje poslanecká sněmovna, která o tom hlasuje, to znamená, která pověří ty vyjmenované lidi z těch stran, aby se staly členy té komise. A ta komise potom mezi sebou
si volí svého předsedu a tak dále. To už jsou potom drobnosti, procesní drobnosti uvnitř té komise a tak dále a tak dále. To znamená, nebyl důvod hlasovat pro vznik té komise ze strany SPD. Naprosto nebyl důvod. Ona by tam svého člena měla tak jako tak. Já proto nechápu, proč minulý týden pan Jiří Kobza na onom vedlejším rádiu říkal tu nepravdu, že prostě kromě jiného oni hlasovali pro vznik té komise kvůli tomu, aby tam měli svého zástupce. To je přece, to je nepravda. Já neříkám lež, ale nepravda to z toho důvodu, že oni by tam toho svého poslance měli tak jako tak, protože i kdyby jako hlasovali proti jako komunisti, tak stejně mají nárok na to si ho tam potom dosadit v rámci sněmovního jednání, až se budou sestavovat, bude se sestavovat seznam členů té dané komise. A nikdo si asi nemyslí, že by z nějakého důvodu někdo tam prostě odmítnul nějaké straně dát jeho zástupce, jeho člena, že by byli proti němu. To prostě není pravda. Víte, že SPD a KSČ a ČSSD a Hnutí ANO vlastně tvoří takový jakoby nějaký společný hlasovací blok jednou tak, takže tam jako není problém, že by tam někoho nedostali, to je prostě nesmysl. A víte, vysvětlit to svým voličům je potom velice těžké. Takže jaká byla hlavní motivace SPD hlasovat pro vznik té komise? To znamená, jaká tam byla motivace? Jaká motivace byla hlasovat pro komisi, kterou 5 let chtěl prosadit jako Janda z Evropských hodnot? To je naprostá konceptuální sebevražda, dámy a pánové. Protože to je nevysvětlitelné. Oni by to mohli vysvětlit jedním jediným způsobem. Oni by řekli, my jsme to udělali kvůli Aeronet. Nám se nelíbí, jak o nás píšou, kvůli ní. A víte, kdyby to řekli, tak by to bylo férové. Tak by to aspoň mělo logické vysvětlení. Aspoň bychom si to mohli potom dát prostě do titulu kvůli nám. Jo? No ale oni by s tím stejně nemohli nic udělat, protože pak, když jste z ciziny, tak oni nemají jurisdikci, jakým způsobem Vítku, jde o symbol, jo, jde o symboliku, je o symbol, to znamená, jim je jedno, jestli z ciziny prostě, nebo prostě někde z Ruska, někde z Afghánistánu, nebo někde prostě z Horní Dolní, tam jde o ten symbol, zkrátka ta komise, jestli si četl vlastně tu v podstatě presumpci toho, co má ta komise dělat, tak ta se má zabývat dezinformacemi z Ruska a z Číny primárně. To si jsi zaregistroval. Ano, to právě vadilo komunistům. Přesně tak. To vadilo komunistům. To znamená, že to není, to není jako přímo jako jmenovitě mířené na nějaké domácí prostě české weby. Ne. To je mířeno primárně proti jakoby nějakým ruským zdrojům, nějakým čínským zdrojům, nějakým cizím zdrojům. To znamená, aby oni mohli ukazovat někde na nějaké prostě jakoby cizí zdroje. No a tím pádem tedy logicky na americký Aeronet. Takže oni by prostě jakoby na to ukázali, že tady to a tam něco je tady to a je to z ciziny a je to z od Trumpa samozřejmě a tohleto a hned by prostě tady to a že Steve Bannon a tak dále. To znamená, že hned by prostě hledali prostě asi nějaké napojení na takzvanou ruskou stopu a tak dále a tak dále. Takže by to mělo logiku, ale ono to logiku nemá samozřejmě. Protože i kdyby to bylo kvůli jako Aeronetu, tak by to bylo těžko akceptovatelné, protože mnoho lidí by řeklo, no jako ale pozor, to jako může být aplikované i na všechny další alternativní servery. Úplně logicky. To znamená, že to je velice nebezpečný postoj strany, politické strany. A mnoho lidí jako se divilo, že prostě strana to vysvětluje právě tou omluvou, aby tam měli svého zástupce v té straně, když to samozřejmě není pravda. Protože to hlasování pro komisi nemá s členy té komise nic společného. O členech té komise se bude jednat v úplně odděleném jednání poslanecké sněmovny, úplně při odděleném a jiném hlasování. To znamená, to nemá společného.
Proto musíte se na to dívat tak, že každá politická strana má nějaký vývoj. Když se dostane do poslanecké sněmovny, zjistí, že se dostala do centra moci, kde zkrátka, aby mohli mít nějaké kamarády, aby mohli mít nějaké funkce, aby mohli mít nějaké tituly, aby mohli mít nějaké pozice předsedů poslaneckých, tedy předsedů komisí a výborů, aby mohli mít místopředsedy ve výborech, v poslanecké sněmovně a tak dále, a tak dále. Tak nemůžou jít úplně proti. To je vyloučené. To znamená, začnou ustupovat, začnou dělat ústupky tady, začnou dělat ústupky tamhle, začnou se podepisovat pod tady ta prohlášení, pod tamhle ta prohlášení, tady pro Izrael, tamhle pro tady to, tady na omezení domobrána, de facto jejich zákaz, protože jsou to domobrany onoho klasického ozbrojeného charakteru, kteří by chodili po ulici se zbraněma, dělali, nahrazovali většinost policie, to znamená toto odmítnout, tak potom je jasné, že jak se ukrajuje z těch konceptů a z těch programových bodů, tak najednou po těch třech letech vy jste v šoku, že ta strana po třech letech už se v té salámové metodě dostala tak daleko, že najednou hlasuje pro něco, co před pěti lety začal prosazovat Jakub Janda z Evropských hod. Pro komisi proti hybridním hrozbám jednomyslně hlasovala SPD. Tohle to, kdybyste řekli v roce 2017, řekli byste, že jste jasnovidec a řekli byste před volbama v roce 2017, byste řekli, já jsem jasnovidec, já mám vizi, já jsem teď viděl a spatřil události, co budou za tři roky. SPD hlasovala pro vznik komise proti hybridním hrozbám. Tu komisi navrhla TOP 09 paní Hana Langšádlová. Společně o to usilovali s Jakubem Jandou z Evropských hodnot od roku 2015. A komisařka EU proti dezinformacím Věra Jourová k tomu vyzvala o 10 dní dříve. Tak SPD hlasovala pro vznik této komise jednomyslně, by někdo řekl v roce 2017. No tohle, kdyby někdo řekl jako jasnovidec, tak mu rozbijou hubu, řeknou mu, že se zbláznil, že je provokatér a tak dále, a všichni by ho měli za idiota, včetně asi nás v té době, že se je úplně mimo. No a podívejte se, uběhly tři roky a ono je to pravda. A to jsou procesy. To znamená, v tom se nemůžete divit, že lidé v obecné rovině ztrácejí nedůvěru k politikům, že rezignují na všechny procesy a že volí herce, nepolitiky, volí aktivistky ze skládky komunálního odpadu, nepolitiky, volí miliardáře, kteří o sobě říkají, že nejsou politici, a volí realitní magnáty, kteří o sobě říkají, že nikdy politiku nedělali a že nejsou politici. To je právě ten důsledek těch procesů, kdy jednotliví voliči zjišťují, že prostě těmhletěm subjektům není možné věřit a uchylují se potom k velkým takzvaným, můžeme tomu říkat, jakoby vůdcovským kádrům, kteří v mnoha případech ale vůbec kádry nejsou, pouze jsou to pěkné tvářičky. To znamená pěkné, milé, příjemné tvářičky, nikoli v rolích kádru. A potom někteří, kteří jsou v rolích skutečných kádrů, ale víceméně představují jakoby takzvané manažery v rámci globalizace, anebo naopak manažery v rámci budování onoho velkého Izraele, to znamená chasidských procesů řízení. Protože mnoho lidí si do dneška ještě pořád jako myslí, že de facto ta Evropa je celá nějakým způsobem jakoby rozdělená, to znamená jako východ, který tedy je to takto západ, který jakoby někde pod Severoatlantickou aliancí a nějaký ten východ, který jakoby pod vlivem Ruska,
ale ten pohled je naprosto špatný a je zmatečný, protože všechny procesy, které jsou západní na západ, jsou procesy sionistické domu Sion, ve kterých je útočeno proti každému, kdo stělesňuje procesy východu, to znamená chasidu, to znamená domu Jahve. A jak to vidíte na principu, kdy média západní útočí proti Vladimíru Putinovi, jak média útočí proti Miloši Zemanovi, jak útočí proti Donaldu Trumpovi, jsou to naprosto stejné procesy. To znamená, strana domu Sion útočí proti kádrům, kteří ochraňují naopak Jeruzalém a ochraňují Izrael. To znamená válka mezi Židy a Židy a mezi jejich pověřenci. To znamená pověřenci na straně domu Sion proti pověřencu na straně chasidů. Tedy říkejme raději přesněji halachistů, protože u těch pověřenců se jedná především o halachisty. U těch chasidů, chasidé jsou čistě etnicky a ti jsou většinou v těch vyšších pozicích procesu řízení. Na ty skoro ani není vidět, ty jsou úplně někde nahoře, to znamená dole především halachisté, to znamená zasvěcenci k ochraně Izraela a Jeruzaléma. To znamená sionisté versus halachisté, jinými slovy ž a ž. Takže takhle já bych to uzavřel. Máme 20.59, no, jakoby 21, dáme si nějakých 7 minut přestávku, Vítku, no a potom bychom se pustili do přicházejících a dalších chasidů, takže tedy posluchačů. No, dobře, tak nějakých 7 minut. Jasně, určitě, dáme si pauzu 7-8 minut, potom když tak VK ještě napiješ do chatu, že si zpátky, aby jsme věděli, aby jsme už měli tu informaci. Fajn, Martine, dáme si teda pauzu, jo? Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Já tady jsem, Martine, ve třetí hodině, zdravím všechny. Ale VK ještě nepsal, jestli tady je, tak nevím. Já už tady jsem, no, já jsem zrovna přišel, no. Tady jo, skvělý. Dobrý večer, tady chlapec z Prahy. Slyšíme se? Dobře. Tak jo, já bych nejprve chtěl svoji zkušenost a poté... Doprděle. A poté otázku na pana VK, můžu? Ano, zkuste to prosím zkrátit, ale určitě. Dobře, takže moje zkušenost, prosím vás. Já jsem v pozdějších letech nastoupil na nejmenované gymnázium a učiliště, kde jsme měli zkušenost s neziskovkou Inbáze. Přišly tam dvě ženy a chtěli nám pro vlastně předvíst svůj v uvozovkách workshop. Zaprvé, jedna z nich řekla, že utekla z Ruska před válkou v Čečně. Když nám na mapě chtěla ukázat Čečnu, tak ukazovala někam na sever Kazachstánu. Na tom jsem jí dostal. Potom nám říkali, že Rusko je vlastně zlý a mluvili o roku 2000. Já jsem je opravil v tom, že ta válka nebyla v roce 2000, ale v roce 2008. Celá třída na tom učilišti z nich měla v tu chvíli srandu a působili naprosto směšně. A poté nám pustili nějaký video o nějaký Gruzínce, která emigrovala do Česka a chtěli nám takhle předvíst, jak jsou ty migranti vlastně super. No a otázka na pana VK tkví v tom, co si myslí o straně Cesta zodpovědné společnosti. Děkuju a budu poslouchat. Naschle. No. Děkujeme, mějte se krásně. Tak, VK, díky za mimochodem cenu zkušenost.
A hlavně teda za to svědectví, protože to je velice to je pikantní. Já bych řekl, ano, to je přesně takhle, to musí být. No, tak kdyby takovýchto studentů bylo více, tak to by bylo úplně skvělé, parádní. To znamená, to by byla nádherná diverze proti všem těm sluníčkovým neziskovým organizacím. Tak já říkám, to je skvělá věc, tak to je paráda. A co se týče této strany, bohužel opravdu, nezlobte se, ale neznám. Znáš, Vítku, tady ten subjekt stranický, tuhle stranu znáš ji? Já ji neznám, bohužel. Haló? Ano, mě trošku vypadlo, ale v pohodě. No, já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli znáš tady ten subjekt, tady tu stranu. Já ji bohužel neznám. Ty ji znáš? Co přesně znám? Ono to totiž mě chvilku vypadlo, jo? To znamená, že jsem část neslyšel. No, tu stranu politickou, cesta politické zodpovědnosti to bylo, Martine. Tak to nevím. Říkám, nevím, PK, pokračuj. No, bohužel nemám tady na straně vůbec žádné informace, nevím. Není to náhodou nějaký subjekt nezařazených poslanců, který vznikl v poslanecké sněmovně? Nemůže to být? Zatím není, máme pouze Jabko, Luboš Volný, Ivanka Nevludová, pan Bojko, Marian Bojko, ale tohle nevím, to snad možná bylo někdy dříve, ale vůbec nevím, proč se o tom bavíme. Já jsem totiž říkám, no, protože pan se na to ptal, jestli jako co na to říkám na tu stranu, takže bohužel neznám. Takže nevím, asi bychom teda jiný dotaz asi nebyl, tak bychom teda dali prostě. Já tady ještě navážu v rámci té inbáze, protože to je velmi důležité. Já jsem si tady otevřel moje poznámky cené, které si tady dělám, pěkně různé pavouky a grafy o neziskovkách a projekty a tak dále. Jednatelem je Alexandr Zpěvák z Bubenče na Praze 6 a od listopadu 2017 na základní škole Jaroslava Seiferta na Praze 3. Tato imbáze, neziskovka, organizovala volnočasové aktivity s názvy Ateliér a interkulturní klub. Jenomže to, co bylo uvedeno dole v upřesnění pro rodiče, tak to je opravdu silné kafe, posuďte sami. Programy pro mladší děti jsou určeny dětem migrantů a jejím českým kamarádům ve věku od 5 do 11 let. Kromě pravidelných akcí pořádáme také jednorázové akce, víkendové pobyty a letní tábory. Vítán je každý bez ohledu na národnost, náboženské vyznání či barvu pleti. Dole na plakátu bylo uvedeno, že program je hrazen z Fondu Evropské unie s přispěním pražského magistrátu a samozřejmě ze zdrojů neziskovky Inbáze. Například další projekt v roce 2017, projekt s názvem Nový začátek, zlepšení postavení žen migrantek na trhu práce. Za 4,9 milionů korun, který prováděla neziskovka Inbáze. Další projekt, třetí závěrečný v roce 2015, přijala dotace v celkové výši 10 milionů 560 tisíc korun, nebo 144 tisíc korun, tak aby to bylo úplně přesné. A ten projekt třeba v srpnu a v září 2014, dotace z norských fondů Mosty cizinci a Češi vytvářejí společný příběh 1 521 075 korun, posílit multikulturní prostředí v České republice, zejména v Praze. To je popis, krátký popis, stručný popis toho projektu. A tak to bychom mohli pokračovat dál. To znamená, přesně tímto způsobem neziskovky pronikají do základních, středních a hlavně těch základních škol, protože tady si povšimněme od těch 5 do 11 let v rámci toho prvního projektu. A to je přesně to, o čem se VK mluvil v té první, nebo v prvním vstupu, předchozím vstupu, tom hodinu a půl dlouhém, že v podstatě oni se snaží zacílit právě na tyto děti. Jo. Samozřejmě, protože čím mladší dítě vlastně je, tak tím snáze se vlastně zpracovává indoktrinuje. To znamená, na těch středních školách tam je to ze strany těch neziskovek už, já bych řekl, zoufalost. To je zoufalost. I na těch základních školách druhého stupně to je zoufalost. Tam jako ty děti, studenti někdy od toho 5. 6. ročníku, to už tam prostě už nic nedokážete změnit v nějakém tom světonázoru. To už je velice silně ukotvené v dětech, jo, z rodiny a tak dále, to znamená ze společnosti, nebo řekněme z těch vztahů vrstevníků, jak vychází, to znamená, tam se těžko už něco jako indoktrinuje, ale první stupeň základních škol a zejména mateřské školky, tam je rodeo pro tyhle ty neziskovky, protože tam oni můžou přijít s jakoukoliv idiocí, s jakýmkoliv pamfletem
a těm dětem to rvát do těch hlav. Nejde jenom o faktografické chyby a datové chyby, to znamená, že kde se nachází Čečensko na mapě a kdy byla válka v Gruzii a tak dále, a tak dále. To znamená, to jsou, jak já už říkám, to jsou drobné, jako jo, drobné. Ale tyhle ty genderové, multikulturní a dalo by se říct multirasové propagandistické programy, které se dostávají do škol, to je něco, co opravdu, například v Rusku je to zakázáno, to je přísně zakázané. A vidíte, v neoliberální společnosti je to možné. To v České republice, tohle je všude na západě, zkrátka přeprogramovávání mládeže. Přeprogramovávání. Já si myslím, že tohle to každý vidí a rodiče to většinou vůbec netuší, protože děti to neřeknou a není ani důvod, nikdo se neptá, co dneska bylo ve škole, kdo tam zase přišel. Prostě rodiče nemají možnost to sledovat, není prostě čas to sledovat, maximálně dítě se zmíní, byla tam dneska nějaká paní a ona nevěděla, kde se nachází Čečna na mapě. To znamená, to vezme, řekne to jako zajímavost, ale většinou se to člověk vlastně ani nedoví jako rodič. To znamená, že oni přesně vědí, globalčeky, co dělají. To znamená, do té školy oni to nahrnou. Jako tím bagrem, buldozerem do těch hlav narvou tu globalizaci těm dětem, těm nejmenším. A hlavně ve školkách. Hlavně ve školkách, v jeslích, to znamená černoušky, hijáby, multikulty, černoši, černá sněhurka, tmavá snědá jako čokoláda. Tohle to všechno. A odkud to vychází? No samozřejmě z globalistických procesů řízení. Všude. Takže to je naprosto jasné a dáme prostě dalšímu volícím. Přesně tak. Navíc sněhurka, bílá jako sníh, sněhurka, oni z ní udělají černošku, to se člověk opravdu chce zvracet. Úplně ten slovní převrat toho významu vůbec sněhurka. Jo, co to znamená? To by potom bylo jako nějaká černhurka, nebo černhurka, já nevím, nebo afrohurka, nebo něco takového, no. Nebo snědhurka, jako snědá sněhurka, snědhurka, jo. No, ale snědhurka, místo sněhurka, to je pravda. Snědhurka, snědhurka, já nevím. No, dáme radši prostor dalším posluchačům. Dobře, je nachystaný svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tu posluchač Roman zo Slovenska. Bych sa mu chtěl najprv oceniť pana Veka. Jeho konceptuální prehľad je jako dosť vidieť aj cítiť z tých programov, ale chcem sa spýtať, veľký dôraz kladete na prvú prioritu riadenia, na tú vzdelávaciu výchovnú deti, prvý kruh rodina, rozumieme tomu, ale napriek tomu mocnosť, ako je Rusko, len aj na základe toho, čím disponujú na 6. priorite, len prvýkrát sme pána Putina počuli hovoriť o tomto vnútornom kruhu a o rodine až na Silvestra. Pán Veka to už niekde spomínal, bolo to až na prelomu rokov 19-20, že ako my, Česi a Slováci, ako kvázi vlastne nejaká provincia, kde sa len z Bruselu, Washingtonu, potažmo z Pekingu alebo Moskvy nadiktuje, tak ako tu my si máme rozhodovať procesy na prvej priorite, keď nezvládame 6., 5., 4., 3., 2. Chcem sa spýtať pána Vek a tento názor na to, čo hovorí na to, že akú máme my šancu zmeniť procesy, keď neovládame žiadnu suverenitu. Nemôžeme si o tom ani len snívať, nie to ešte na nejakú podprať, že či to nie je len utopia chodiť k voľbám a vyberať stále z menšieho zla, keď vlastne ani Ruská federácia na prvej priorite, možno až teraz im bolo dovolené nejako zaoperovať, aj to musel určite ten Putin dosť dobre vyhandlovať. Dobre, nebudem tu ďalej rozvíjať, chcem si vypočuť pána Veka, tak ďakujem, držím palce a oceňujem vašu prácu. Dobře, Roman, taky. Zdravíme na Slovensko. Já mám pocit, Véka, že ty volby moderují ty procesy, protože nemůžeme rezignovat přímo na ten proces, ale můžeme moderovat, alespoň když ne zastavit těmi volby, protože zastavit se to nedá, ale minimálně moderovat, spožďovat, zpomalovat. Já bych chtěl odpovědět hlavně na tu otázku, že
na té první prioritě, že to, co ty ostatní priority, že když tedy na první, co ty ostatní, co ty další, jestli to není málo, nebo jestli se nedá i přes ty další priority něco řešit v rámci tedy těchto procesů. A já bych na to chtěl říct jednu věc. To byste museli, nebo to si musíte říct, co to vlastně je národ. To znamená, čím je ten národ definovaný. Mluvíme o národních konceptech řízení, to znamená v rámci tří kruhů, tedy rodina, životní prostor, národ, nebo stát, můžete říct, to je. V čem, co je základem v podstatě tohoto subjektu? Co je náplní prvního kruhu, co je náplní druhého kruhu a toho třetího? Když se na to zeptáte, tak s překvapením, nebo to není překvapení, to je logické konstatování, zjistíte, že jsou lidé, nikoliv koncepty, ale jenom lidé. Koncepty jsou až důsledkem výchovy na, a politických procesů na, nebo důsledky ideové a ideologické výchovy jedince společnosti, který potom tvoří společnost. Je jedním z prvků té společnosti. Proto jedině první priorita je klíčem k řešení. Všechny ostatní priority jsou pouze odvinuté od kádru. Odvinuté. To znamená, jak chronologická, mediální, bankovní, jak tedy priorita biologická, chemicko-biologická, tak i ta válečná, tak všechny tyto priority de facto jsou odvislé od té první. To znamená, ten vychovaný kádr, který někdy v té dospělosti jde do těch procesů řízení, to znamená, někde je vychován a vypadne z té indoktrinované vysoké školy a rovnou hubky šupky do té neziskovky a hned druhý den má vystoupení na České televizi, kde se vyjadřuje k dezinformacím anebo k vlivu Ruska a tak dále, tak dále. To znamená, nemá za sebou naprosto vůbec nic. Nemá za sebou, nebo se živou třeba jako pornoherec a najednou prostě ředitelem neziskového think tanku. To znamená, nic nemá za sebou. Jednoznačně to není kádr, nemá zkušenosti, ale už má pozici. Jak je to možné? Bylo by to ve zdravé společnosti možné? Ne, nebylo. Ani za těch komunistů by to nebylo možné. Za těch komunistů jste se museli kádrově vyprofilovat, i když v politických systémech řízení za komunistů to ani tak nebylo. Až úplně o té práci, o té, řekněme, výrobě, průmyslu, v podniku, že vy jste se dostali někam nahoru, museli byste být ve straně, politicky se vyprofilovat, ale i ti komunisti tam měli tenhle kádrový proces. Znamená směrem nahoru, místní organizace, okresní organizace, krajská organizace a potom nahoře práv. To znamená kádrově prací politickou se vypracovat směrem nahoru. To není kvůli tomu, že někdo by to chtěl zpomalovat, ten proces. To je kvůli tomu, že ten člověk musí nabrat zkušenosti z praxe, politické praxe. Kápete? To nejde přeskočit. Nejde to dokonce ani urychle. To je výchova kádru. A podívejte se, funguje to dnes? Ne. Proces výchovy kádru byl úplně zrušen. V neoliberalismu žádní kádři nejsou. Stačí mít správné genderové ukotvení, být neutrál genderový, nebo být transgender, nebo být homosexuál, to je jedno, pustíte si YouTubeový kanál a hned máte otevřenou Českou televizi, kde vysíláte a hned chodíte do škol a vykládáte studentům obojích proti dezinformacím. Jak je to možné? Jak je možné, že někdo, kdo není kádrem, kdo nemá zkušenosti, vyučuje, říká, vypráví někomu o dezinformací, přišel od někud? Bylo by to ve zdravé společnosti možné? Ne. Nikdy. Za žádných okolností. Proto změna je možná pouze při změně populace. Nemůžete, protože to není politicky korektní, nemůžete současnou populaci vyvraždit, vyplynovat, zmasakrovat, postřílet, pozabíjet, vybombardovat. Nemůžete.
Jediné, co můžete, je vychovat, začít od nuly a vychovat úplně novou generaci, působit na veřejnost, otevírat obzory, zdůrazňovat úlohu tradiční rodiny, to znamená ochrany vnitřního kruhu, ochrany životního prostoru a národa, aby došlo k ozdravení procesu. Jakmile dojde k ozdravení procesu, automaticky budou ovlivněny všechny další priority. Všechny ty rozvraty a chorobné procesy na ostatních prioritách budou ovlivněny automaticky, protože proč, z jakého důvodu? Protože na jejich výkonné funkce se dostanou kádři vychovaní na první prioritě. Dostanou se na druhou prioritu, dostanou se na třetí, na čtvrtou, na pátou i v důsledku na generálské pozice na tu šestou. To znamená, tam všude se dostanou z té první priority nově vychovaní kádři. Proto znovu, konceptuální gramotnost znamená, že nebo když jste konceptuálně gramotní, znamená to, že národ je tvořený lidmi. Nikoliv koncepty, nikoliv ideologiemi. Pouze lidmi. A ti lidé tvoří ten stát. Jaký ten stát bude? A kde ten člověk musí, aby byl vytvořen zdravý stát? Musí být zdravý člověk. Musí mít zdravou výchovu, ten jedinec. A kde má být ten jedinec vychováván? V globalizovaném indoktrinovaném školství, anebo v rámci zdravé, konceptuálně ukotvené tradiční rodiny s tradičními pronárodními hodnotami. To znamená, na to má, automaticky na to máte odpověď. Tak. Takže takhle bych odpověděl pánovi na to, no a dáme prostě k dalšímu volajícím. Tak volající už nám delší dobu čeká, Martine. Tak, nečeká, teď jsem ji akorát připojil, dobře. Svobodný vysílač, tak můžete. Jo. Halo, halo. Ano, paní, tak můžu mluvit strašně Lenko. Špatně, vás je rozumět, totiž vám je rozumět. Já jsem se chtěla zeptat pana VK, ho asi nazvednu ze židle a řekne, že někteří posluchači jsou stále ignoranti, ale mě totiž, nebo jsem se chtěla zeptat. Pan VK říkal, že vlastně ty Ž a Ž mají stejný cíl, vybudovat velký Izrael a potom teprve se ten jejich cíl rozchází. Jedni ho chtějí zničit a druhý z něj chtějí vládnout. A proč tedy neokoni řvou, když Trump podporuje Izrael? Když vlastně mají jeden cíl vybudovat jeden velký Izrael. Tak proč vlastně v tomhletom nejsou zajedno? Proč vlastně netahnou za jeden pro vás? Protože třeba, jak je ta covidová krize, tak pan VK říkal, že vlastně proto postupují všude stejně na světě, v Rusku, v Americe, prostě po celém světě v té krizi, že vlastně jim jde o jedno, jo, o tu světovládu. Tak proč v tomhle tom jsou tam takový rozpory v té Americe? Děkuju. Dobře, děkujeme. Já už jsem, myslím, paní posluchačce, na tady to povídal už jednou, už v minulosti. Teď se vlastně na to vzpomínám vlastně před několika měsícema. Já vlastně teď na to v podstatě budu jako odpovídat se jako znovu. Tak ještě zopakuju. Ale myslím, nebo to byla možná jiná, abych teď nekřivděl jiná posluchačka. Ale znovu, je třeba říct zase znovu tu důležitou věc, která je jakoby nepochopitelná. Někdo si říká usilování tedy pozice. Globalisté, jak vidíte, jdou proti Izraeli. To znamená Evropská unie, sankce proti Izraeli, že v podstatě ostrakizuje a de facto provádí genocidu palestinského národa, to znamená globalisté, OSN, jednoznačně proti Izraeli, Brusel proti Izraeli, to znamená, můžeme říkat Dumsion, proti jednoznačně proti Izraeli. Na straně druhé halachisté, ochránci Jeruzaléma, ochránce Izraele a chasická Rus, která je vlastně hlavní dominantou společně tedy s Donaldem Trumpem jako americkým prezidentem. Co se týče konceptu zničení Izraele a budování Izraele, tak tady třeba si uvědomit jednu zásadní a důležitou věc. Ten plán, který globalisté původně měli, tak je plánem, kterým měla být celý ten prostor toho Izraele de facto měl být připravený k válce. To znamená, aby Izrael byl nejprve izolován a aby na něj bylo zaútočeno.
tomu došlo několikrát v minulosti a nepovedlo se to z mnoha důvodů, především zásahy Spojených států a především zájmy židovského kongresu, tedy Ronalda Lodra především a tak dále. Ale v téhleté chvíli, v tomto okamžiku dochází především k tomu, že vidíte, že najednou se vytváří skupina politiků, jako je Miloš Zeman, jako je Vladimír Putin, jako je Donald Trump, kteří se staví na ochranu Jeruzaléma, na ochranu Izraele a jako budovatelé třetího chrámu. A proti nim globalisté útočí proti Izraeli a snaží se de facto o jeho nejprve izolaci, potom destrukci a nakonec zničení. To znamená, to je onen důsledek toho sporu. Ale co se týče výstavby třetího chrámu, co se týče rozšíření hranic do hranic Velkého Izraele a co se týče zničení Velkého Izraele, to jsou rámce, ve kterých obě dvě strany usilují o dosažení světové vlády, ale každý v rámci z pohledu svých procesů řízení. Přičemž není naprosto nezbytné, aby jednotlivé procesy probíhaly v jednotlivých krocích a v jednotlivých fázích tak, jak by někdo očekával. To znamená, jestliže globalčiky vidí, že je šance nějakým způsobem oslabit pozici Izraele, přijmout proti němu nějakou rezoluci, která povede k destabilizaci Izraela a jeho moci, tak oni proto jdou okamžitě. Jim je jedno, že je to v rozporu s nějakým jiným současným ukotvovaným plánem. To je podobné, jako když vidíte u některých organizací, že například takzvané ad hoc řízení, kdy předvádí, já nevím, celou dobu nějakou politickou činnost, vy tedy zmíněná politická strana, vystupování z Evropské unie proti Severoatlantické alianci a tak dále, a nakonec se ukáže, že v rámci ad hoc řízení hlasují pro ustanovení sněmovní komise proti hybridním hrozbám. Proč? No, protože v ad hoc řízení jim to zrovna momentálně vyhovuje k něčemu, co zrovna potřebuje, co je zrovna trápí, co je zrovna bolí. A úplně stejné je to jak se sionisty, tak halachisty. To znamená, jestliže je trápí nějaký problém, tak oni jdou proti svým původně navrženým konceptům. To znamená, je jim jedno, že momentálně se odchýlí od svého konceptu a že jdou proti, já nevím, původnímu plánu, kdy měli rozhodnuto a původně prosazovali, že se tedy začne budovat třetí chrám, ale najednou se objevil nějaký nepřítel. Objevil se Donald Trump a objevil se Vladimir Putin, kteří vytvářejí velmi nebezpečnou alianci, která se tváří, že nedovolí zničení Izraele. To znamená, to je obrovský problém. Nemůžete si budovat zahrádku s trpaslíkem, což byl váš plán před vaším domem, když vám ten dům začal hořet, když vám ta chystaná stavba nahoře začala hořet. To znamená, vy jste měli plán, ale musíte měnit. To znamená, i u nich, myslíte si, že oni předpokládali, že oni počítali, že bude v roce 2016 zvolený Donald Trump? Oni měli pocit, oni věděli, že jsou nějaké problémy, ale oni do toho šli. To znamená, povolili proces, který probíhá neustále a nyní se ukazuje, že v rámci Evropské unie, že situace je taková, že jak to vypadá, Donald Trump bude zvolen na podzim znovu. Protože globalismus de facto se dostává do závěrečné fáze a vzniká proti němu obrovský odpor, který je nečekaný. Naprosto nečekaný. Stejně tak při budování Velkého Izraele se najednou dohromady dávají politici, což je tak trochu nečekané a pro, řekněme, světový sionismus je to velká komplikace, značná komplikace, protože jak Rusko, tak i Spojené státy v čele s Donaldem Trumpem se spojili dohromady, i když stojí proti sobě, ale spojili se dohromady v ochraně Izraele. To je téměř
vražedný proces. Proto museli sionisté změnit koncept a mají za úkol rozvrátit Spojené státy pod vedením Donalda Trumpa. Musí zapálit ulice. Protože útočili na Vladimira Putina, tam se to nepovedlo. To znamená, snaží se rozvrátit druhou stranu. To ukotvení, to znamená ono chasické ukotvení mezi Trumpem a Putinem, kteří ochraňuje Izrael, je třeba rozbít. Nedařilo se dlouhá léta tím pušením do ruské hráze, tak teď to zkusí u Trumpa doma rozvrátit americké klice. To znamená, teď momentálně v téhle chvíli se třetí chrám buduje pouze v oné okultní rovině. V té symbolické, to znamená spojené ruce, mají ty zednářské lžíce a budují v okultní rovině, ale v té naší, v té současné rovině se bojuje na jiných frontách o Izrael. O jiných frontách. Jako se říkalo, za Moskvu se bojuje u Leningradu. To znamená někde úplně jinde. Takže takhle bych to vysvětlil paní posluchačce, aby pochopila. Jirži, já vím, že to je velice složité chápat tyhle ty procesy, ale jednoduše si uvědomte, že pokud máte nějaký plán a momentálně vám začne něco hořet jinde, vy musíte změnit koncepty řízení. To znamená, v téhleté chvíli oni se nezaměřují na budování Velkého Izraele ve smyslu, že by teď šli a provedli by operaci v Sýrii, provedli by operaci v Jordánsku, začali by provádět procesy k rozšiřování Velkého Izraele, protože teď momentálně oni řeší jiné problémy. Oni řeší, že jaderná velmoc Spojené státy má v čele chasida, který odmítá pokračovat ve Spojených státech v globalizačních procesech. To je pro ně teď problém číslo jedna. Takže takhle bych to vysvětlil, no a dáme poslouchat další. Mimochodem, VK, jak jsi zmínil ty sepnuté ruce, tak to mě evokovalo právě tu situaci na České televizi Jakuba Železného v rozporu s Lubošem Volným ještě, když byl v SPD před Vánocemi 2018, jak se pohádali o Havlovi jako vlasti zrádci, tak tam právě byl taky ten symbol těch sepnutých rukou Jakuba Železného přímo v té České televizi. To jenom mi tak vyskočilo v hlavě. To je něco podobného, ty symboliky. Tak půjdeme dál do Šimáče Martina. Další volající je již nachystaný. Adame, tak můžeš, je to tvoje. Zdravím vás tam všechny. Já teďka chci jenom podotknout, jako to víme, že se útočí na Ježíše, že tam se strhává socha, tady divadlo na provázku, jak Ježíš údajně zásilní muslimskou ženu, ten líbánohý, ten černochům papež. Ale tohleto, co jsem se teďka dozvěděl, to překročuje opravdu červenou čáru. Takže, jestli víte o novém rouhačským hollywoodským filmu, kde zobrazuje se Ježíš jako lesbička. Film se jmenuje Habit, hraje to Paula Jackson, která hraje lesbického Ježíše. Tak tohleto, to už je opravdu jako už přehnaný a to si může dovolit pouze jeden jediný národ. A my všichni posluchači Svobodného vysílače víme moc dobře, který to je. Děkuji za odpověď, pane VK. Mějte se. Dobře, děkujeme, Adame. Já děkuji za dotaz. Tohle to, no samozřejmě, útok na tradiční rodinu, útok na Krista proti bílé civilizaci, proti symbolům křesťanství. Víte, jaké by to bylo, kdyby někdo zesměšnil a připodobnil Mohameda? Proroka. Jaký byl křik, řev, zapálené ulice, podřezávání hlav bez věrců a tak dále? Nedovolí si nikdo. Ale útočit na Krista, na panu Marii, bez problému. Naprosto bez problému. To vidíte prostě, že ten proces probíhá. Problém je v tom, že ta bílá rasa je v pozici, kdy nová generace naší bílé civilizace už nemá zájem chránit vlastní životní prostor. To znamená vlastní stát, vlastní životní prostor, vlastní rodin. Nemá zájem. A kde to zase vzniklo? Znovu bychom se vrátili k tomu školství.
To nejsou procesy, které by vycházely až na výjimky, na třesnuté výjimky někde z nějakých rodin. Ne, ne, ne. To je proces ze systému školství a samozřejmě potažmo kultury, ale ta kultura zase znova, to je jenom jakýsi důsledek těch lidí, kteří ty filmy pořady vytváří. Co je to za režiséry, autory těch scénářů? No zase jsou to transsexuálové, transgenderisti, LGBT aktivisti, různé feministky a tak dále a tak dále. To znamená ta, jak říká Trump, to je radikální ultralevice, ultralevičáctví, ale ono je to těžké tohleto zadefinovat jako ultralevici, protože oni mají silně levičácké teze, Antifat a další, ale když se podíváte na takové ty, řekněme, tvrdě levičácké bojůvky, které byly třeba v 70. letech, jako byla Rudá stezka nebo další prostě různé teroristické organizace v Jižní Americe a na Blízkém východě a tak dále, tak to tam zkrátka nebyly tyhle ty chorobné procesy. Tam oni to byly to jednotky osvobozeneckého boje za nezávislost, za samostatnost a tak dále, ukotvení vlastního státu s vlastními tradicemi. Tam tohle to nebylo. Ale tihleti bílí sojoví degeneráti v rámci Antifa skupin, ti někde vznikli. Kdo je takhle vychoval? No, samozřejmě školství. A oni jdou do tady těch škol, které jsou multikulturní, potom procházejí skrze vlastně ty základní školy, střední školy a potom jdou na ty kampusy, na ty colleges, to znamená na ty univerzity nahoru a tam v podstatě je ten vrchol té jejich životní kariéry. Tam oni dostanou tu největší nalejvárnu. To znamená, že pro-choice, LGBT, pohlavní neutralita, genderismus, multikulturalismus a všichni, kteří k tomu odporují, jsou xenofobové, homofobové, musí se proti nim útočit, musí se strhávat sochy bílé rasy a tak dále a tak dále. Tohle to všechno potom učí to vysoké školství přímo ze zhora. Proto Stalin, když se dostal k moci, tak všechno tohle to zlikvidoval. Vychoval úplně nové kádry, politické kádry. Chápete, to je... To politicky je to neprůchodné. To prostě, jako v dnešní době, to je politicky naprosto úplně mimo. Ale musíte si uvědomit, že jestliže pošlete dítě na nějakou takovouhle genderovou školu, nebo takovouhle prostě zindoktrinovanou školu, vysokou školu jmenovitě, tak co se potom z toho už teda zletilého dítěte, co se z něho potom stane? On se vám vrátí, já nevím, za 4, za 5 let se vám vrátí to dítě a teď vy ho skoro vůbec ani nepoznáváte, on má nějaké divné prostě názory prostě na svět a rodiče de facto ho jakoby nepoznávají. No oni si neuvědomují, že oni by ho nepoznávali už ani na té střední škole. Už ani po té základní ho nepoznávali. Jenže ta komunikace zkrátka se začíná profilovat až někdy třeba v těch vypjatých situacích před volbama, kdy třeba, já nevím, někdo řekne, tak my budeme volit tady tu stranu a dítě přiletí a řekne, no mámo, ty jsi se zbláznila, tohle to přece volit nebudeš. To jsou ti dezinformátoři a to jsou ti provlastenci takzvaní a to jsou ti blázni a tady to. Ty musíš volit Karla Schwarzenberga, ty musíš volit Kalouska, ty musíš volit tady ty ODSku, ty musíš volit Piráty, oni to mají tak dobrý. To znamená, až v téhle chvíli ta rodina to pozná, že někde je něco špatně, že to už je pozdě. Protože ta indoktrinace probíhá způsobem, že to není vidět na tváři těch vašich dětí, že by měli najednou nějakou vyrážku levičáckou na tváři, by jim naskákala jako kontrolní znamení. To prostě tak není. Je to prostě to, že to poznáte až při nějakém konfliktu se svým dítětem. Až při nějakém konfliktu, kdy vám začne říkat, vyčtete tohleto, to by si neměla číst, mámo, jo, nebo já ti to vypnu, a ti se budu počítač, tak dále a tak dále. Takže na tady to jako opravdu pozor. Takže takhle bych to asi uzavřel a pustíme se do dalšího volající. Já bych jenom připomněl, že kult
zesměšnění právě toho Mohameda versus tedy Ježíše Krista nebo Panny Marie a tak dále, tak kult zesměšnění Mohameda jsme mohli vidět právě v rámci Charlie Hebdo v roce 2015, jak to dopadlo. Kult podobný zesměšnění jsme mohli vidět u dánského karikatisty, který také karikoval Mohameda, byla na něj vyhlášena fatva, to znamená, měl být zabitý muslimy a tak dále, tak to je přesně to, jak to dopadá, když někdo zesměšní Mohameda. Jo? Takže jenom, abychom měli to srovnání takové. Tak, půjdeme dál. Dobře, svobodný vysílač, dobrý večer, tak můžete položit otázku. Dobrý večer, tady posluchač Roman, chlapi, zdravím vás. Chtěl se zeptat pana vedoucího, tuším, že to je to pravda, možná se to spletl, ale tak to on bude určitě vidět. Ti naši darmojedi v parlamentu si teda schvalují nějakou komisi, co bude hlídat nějaký hybridní války, a já jsem zaslechl, že ve Francii ústavní soud jako zakázal cenzuru na sociálních sítích, tak na co to teda zakládají? Nebo jestli je to teda pravda? Takže já budu poslouchat. Děkuju, na shledanou. Ano, je to pravda. Děkujeme, hezký večer. Francouzský soud skutečně jako našel a vyhodnotil, že prostě cenzura na sociálních sítích je protiústavní, je v rozporu a nesmí se prostě provádět na území tedy Francie, ale tam jde právě o to, že všechny vlastně ty sociální sítě na tom internetu jsou de facto provozovány ze Spojených států, takže to nevymahatel de facto. Jo? To je ta subjektivita. Jo, když máte někde jinak subjektivitu, tak je to prostě z jiného prostoru. Ale mohli by, samozřejmě, že by čeští poslanci mohli říct prostě, ať si lidé prostě, a správně by to tak bylo, ať si prostě lidé píšou takhle, tak jak to cítí, aby to bylo svobodně, jenže to není dovoleno. To už prostě, chápete, kdyby někdo něco řekl proti multigenderismu a proti multikulturalismu, to by bylo řeč na střeše. Všechny neziskovky by řvaly, Česká televize by k tomu měly dlouhá pásma, jak čeští poslanci podporují dezinformace a podporují rasismus a xenofobismus a homofobismus, teda homofobismus, jakým způsobem prostě je to všechno špatný. No a ti poslanci nechtějí mít problémy. Nechtějí být terčem nějakých útoků. Takže chápete, ono by bylo úplně nejlepší, kdyby prostě v poslanecké sněmovně byli skutečně kádři, kteří by tam přišli a začali by dělat pořádky. A chtěli by dělat pořádky. To znamená, byli by nastavení kádrově tak, že by měli zkušenosti, které těžko, ale někde by jako získali. Jo, to je právě ten problém, že před rokem 89 to bylo v rámci systému vzdělávání kádru. To znamená, ten politik 20 let pracoval na jednotlivých úrovních, od té místní organizace strany až teda přes ty okresy a kraje až směrem nahoru, on se potom dostal nahoru a on uměl pracovat s lidmi, on uměl řídit, on uměl jednat s lidmi, to znamená hlavně byl vychován ochraňování zájem, národních zájem. U politiků, kteří nemají žádnou praxi, žádné zkušenosti, tohle nenajdete. Vůbec. Protože proč? Po roce 89 byly zrušeny všechny politické školy v České republice, nebo v Československu tehdy. Byly úplně zrušeny. Byly zrušeny diplomatické školy. To znamená, kde ti kádři političtí mají vyrůstat? V rámci procesu řízení a politických stran neexistují, řekněme, žádné kádrové principy, které by nějakým způsobem zaručovali, že třeba v rámci politických stran budou přesně dodržovány postupy kádrových postupů v rámci dané strany. To znamená, ty budeš 5 let pracovat tady na místě, na místním regionu nebo místní obci. Po 5 letech se přesuneš na okres, budeš pracovat jako okresní pracovník ve straně. Tam budeš nějakých 6 let, tam budeš. Po 11 letech se přesuneš na kraj, tam se osvědčíš, ověříš nějaké 4 další roky a po nějakých těch, já nevím, 15 letech my tě zvážíme
že půjdeš do centrálního řízení do Prahy. Půjdeš do výboru. Nebo do podvýboru stran. Tam se ověříš dalších 5 let a půjdeš přímo do nejvyššího vedení. To znamená takhle postupně. Takhle to žádná strana nemá v České republice nastavené. To je nesmysl. Dneska někdo si udělá jenom, já nevím, tady trošku je trošku úspěšnější a hned je na kandidátce do voleb sněmovny za 6 měsíců. A potom se divíte, že nejsou v politice kádři. Chápete? No, a jak je to ve Spojených státech? Jak je to dělané tam? Tam také se může někdo z nuly dostat hned na kandidátku demokratické strany? Vůbec. Nemůže. Tam ty politické procesy jsou totiž přímo ukotvené v rámci jednotlivých vlastně politických procesů strany. Pozor, něco jiného jsou prezidentské volby. Tam se hraje u prezidentských voleb na, řekněme, ksicht. To znamená ten, kdo přitáhne voliče. Ale z toho samotného vlastně principu potom vyplývá, že ten politik de facto vychází třeba nevím, z nějakého velkého biznesu nebo pochází, já nevím, z role guvernéra, nejčastěji guvernéra státu, to znamená pracoval politicky v dané straně, má zkušenosti z vedení jednotlivého státu a proto může mít zkušenosti s vedením celých Spojených států. To znamená, Trump je jednou prostě z výjimek, který neměl politickou funkci a najednou prostě se stal prezidentem. To samé Andrej Babiš, to samé Zuzana Čaputova, to samé Volodymyr Zelenský na Ukrajině, to samé prostě mnozí další politici, kteří najednou prostě se dostali do funkcí a trhají rekordy ve volbách. Protože nikdo už nechce politiky. A proč nechce nikdo politiky? Právě před chvílí jsme si na to odpověděli. Nejsou to totiž kádři, kteří by vyšli ze zdola, že by měli zkušenosti. Jsou to rychlosmažky, které prostě byly někde vyzvednuty, dostali se nahoru a nemají naprosto žádné zkušenosti. Takže takhle bychom to uzavřeli, no a dáme prostě k dalšímu volajícímu. Máme někoho. Rychlosmažky a možná i smažky v určité konkrétní straně. Tak, dobře, tak svobodný vysílač, můžete položit otázku. Slyšíme se? Ano, no, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Zdenek Praha, Brno, kecám. A já bych chtěl prosím vás, jak minule, jak tam mluvil pán o tom, jak vlastně natáčil teďka nějaký ten film o tom Kristu, ne? Když ho tam vlastně dělají lesbu nebo něco. A já si osobně myslím, že všichni lidi, kteří se jako zajímají tady o tu problematiku, co se v dnešní době děje, jo, tak si musím umět připustit jednu věc. Jo. Vlastně je psaný v písmu toho, že vlastně největší satanův podvod je ten, že přesvědčil lidi, že neexistuje. A když se člověk podívá, a to vidí i pan VK, jo, že jakákoliv nová strana, která je zavedená, okamžitě se do ní dostanou zednáři. Rovná se satanisti. Okamžitě otočijou a mluvijou jinak, než mluvili před volbama. Prostě my žijeme ve světě, kde pán tohohle systému je satan. A všechny politické strany a všichni politici po celém světě, kteří se dostanou na ty posty, který ovládají lidi, se klanějí tomuhle pánovi. Jo? A jakmile se tomuhle pánovi nebudou klanit, tak budou okamžitě odstraněni. Proto oni všichni musí projít jako Babiš, jako všichni po celém světě okamžitě prochází těma ceremoniálama. Protože oni musí se poklonit a zavázat tomuhle pánovi. A podle mého osobního názoru, já jako nemám otázku, jenom takové konstatování, že vlastně to, co se teďka děje, jo, a člověk si vezme Bibli, tak je, tam je jasná paralela toho, když si člověk v Bibli přečte to, co se dělo v Sodomě a Gomoře. Jo, ta homosexualita, tady ty zvrácenosti, to se jenom opakuje historie. Jo. A lidi pořád skákají tady na tohle. A jediná záchrana z mýho, protože Satan, to je entita, která se obyčejně fyzický člověk sám nemá šanci proti tomu bojovat. A jediná záchrana je v Bohu a ve víře v Boha. Jinak lidi nebudou mít šanci a blíží se den, kdy se rozhodne o životech všech. Děkuji za čas. Naschledanou. Dobře, děkujeme.
Já děkuju za pěkné slovo. Rozhodně ano, je to přesně tak, jak pan právě řekl. Ano, skrze Boha. A ten Bůh, ale pozor, Bůh vystavuje lidi zkouška. To je důležité. A to na to mnoho lidí zapomíná. Zkouška. To znamená, že Bůh není od toho, aby vás chránil od zlého. Pozor. Protože, víte, to je dneska je problém, protože dneska samozřejmě nikdo na katechismus nechodí. Už vůbec ne, to není moderní. Bylo za první republiky nejpozději a potom už vůbec. Ano, mnoho lidí má jakýsi koncept a myslí si, že v podstatě člověk, když koná dobré skutky, tak po smrti bude spasen. To znamená, nebude konat zlo, nebude páchat zlo. Jenže, pozor, to nemá s tím vůbec nic společného, protože každý člověk je hříšný a spáchá nějaké zlo za svůj život minimálně jeden. A jakoby jakým hříchem, nebo někdo by řekl prostě, že někdo je tak svatý, že přece nemůže mít hřích a tak dále. No ale je jeden hřích, který je tedy jasný, to je dědičný hřích. Dědičný hřích, koncept dědičného hříchu. A problém, který se s tím nese, je vlastně v tom, že ono lidské spasení spočívá v tom, že člověk přijme Ježíše Krista za svého spasitele, který na kříži na sebe vzal hříchy všech lidí celého světa. Tenhle ten koncept jednoduchý, přesto naprosto nepokopený miliony a miliony lidí. Nejsou to dobré skutky, které vás spasí a zachrání. Je to pouze víra v Ježíše Krista spasitele. To je důležité to slovo, spasitele. Ne, že uvěříte jenom v Ježíše Krista, ale že uvěříte v to, že přinesl a obětoval svůj život za celý lid téhle planety. Na kříži přinesl svoji obětí. To znamená, to je ten hlavní smysl, ten hlavní koncept. Ten člověk je ovšem vystavován zkouškám, velmi zásadním zkouškám. A ve chvíli, kdy bílý národ nedělá vůbec nic proti očerňování Krista, nedělá vůbec nic proti zániku své vlastní tradiční rodiny, když sleduje, jak jeho volení zástupci, jeho generace, jeho děti, které nechává vychovávat v systému indoktrinovaného školství, z nich vyrůstají potom plivači na Krista, strhávači soch Krista, to znamená asistenti satana, tak ten člověk je za ten proces zodpovědný jako rodič, protože selhal. Celá bílá civilizace, pokud dopustí tyto procesy, selhala v boží zkoušce. Selhala. A z hlediska principu víry si potom zaslouží taková civilizace zaniknout. A je tu někdo, kdo by řekl, že si nezaslouží? Civilizace, která není schopná si vychovat vlastní děti, uchovávání hodnot, měla by přežít? To je strašná otázka. Chápete? Na to ani si nechceme odpovědět. Protože kdyby jsme chtěli upřímně a poctivě na ní odpovědět, tak víte, jak by ta odpověď zněla. Proto my musíme bojovat. Musíme otevírat obzory. Musíme na alternativy přinášet nové a nové informace. Ale nezvládneme to bez vás. Potřebujeme vaši pomoc i v době koronavirové krize, protože zpětná vazba od vás je ta nejdůležitější. Jistě víte a vidíte, že to, co provedli s koronavirovou krizí, to, co provedli
se všemi těmi hoaxy, všechny ty černé scénáře, jak se bude propouštět a tak dále a tak dále, tak i lidé samozřejmě přestávají v podstatě podporovat jednotlivé projekty a přestávají podporovat i rádia. Já jsem se díval, Svobodný vysílač teď na konci nebo ke konci měsíce máte tam nějakých 60% příspěvku. No a my jsme na tom mnohem hůř, my tam máme nějakých asi 38 nebo 37, ale my potřebujeme v podstatě vaši podporu, my potřebujeme vás mít v podstatě jako naše podporovatele na naší straně a musíme cítit, že nás podporujete. To znamená, že naši práci neděláme zbytečně, neděláme do vzduchu a že je zájem o tom, abychom pokračovali. Protože situace je velice vážná, nejedná se jenom o mediální a systémové útoky proti alternativě, nejedná se jenom o politické útoky, o ustanovování komisí proti hybridním hrozbám a tak dále. Jedná se i o to, že společnost kromě toho, že je zcela apatická vůči tomu, co se děje v ulicích, až tedy na výjimky, na alternativě samozřejmě, tak ta apatie samozřejmě dolehá i na podporu alternativy a na podporu, řekněme, jednotlivým projektům. Já bych vás proto chtěl požádat, že pokud koncem měsíce, tohoto měsíce, vám v podstatě se líbilo nebo líbí to, co pro vás děláme tady v rámci našich pořadů na Svobodném vysílači, pokud se vám líbí to, co píšeme na Aeronetu, tak pokud najdete nějaké volné prostředky, pokud zvážíte a pokud si myslíte, že byste mohli přispět, tak nám přispějte jak tedy Svobodnému vysílači, tak i Aeronetu, protože pomůžete nám v této těžké době k tomu, abychom mohli dál pokračovat naše činnosti, aby jsme mohli dál vám přinášet informace. Takže máme 22.00. Já se s váma rozloučím, vyčerpali jsme v podstatě úplně všechna témata, na která se nedostala, tak opět se k ním dostaneme příští týden. No a tobě, Vítku, já přeju krásný, pěkný večer, nebo zbytek večera, stejně tak tobě, Martine. No a uslyšíme se všichni společně opět příští pátek po 19. hodině. Opět přineseme aktuální témata z domova i ze světa. Takže loučím se s vámi a přeji vám krásnou dobrou noc. Já se také připojím, milí posluchači, děkujeme vám za podporu a stačí opravdu, protože nám všem je to velmi trapné, žádat o peníze. Člověk si potom připadá jak nějaký žebrák někde u hlavního nádraží, ale bohužel to musíme dělat čas od času. Stačí opravdu 50 koruna, pravidelná 50 koruna každý měsíc. My nepotřebujeme žádné horentní sumy od vás, jo? Opravdu stačí 50, 40, 50, 60 korun za měsíc, pravidelně to nastavit. A to opravdu stačí, pokud se těch lidí vás sejde opravdu hodně, tak ta 50 korun opravdu stačí. To znamená hodně lidí, malé finanční částky, než aby to drželo pár lidí a museli posílat, já nevím, 200-300. Jo, to je úplně zbytečné. Opravdu i takto malá částka stačí, pokud těch lidí se sejde hodně. Takže já se taky rozloučím s tebou, VK, moc děkuju, Martine, taktéž. Milí posluchači, vám rovněž, speciálně těm, jak jsem říkal na začátku, kterým na bílém životě záleží, nebo bílých životech záleží. No a my se budeme samozřejmě scházet spolu 24 hodin denně a Svobodný vysílač, ale příští pátek po 19. hodině tu opět máme Hovory u Klábosnice, aneb co týden dal, anebo vzal, anebo ukradl, jak říká Petr Václav ze studia Midgard. Takže to by bylo všechno, mějte se hezky a příjemný večer. Dobře, dobře, dámy a pánové, pěkný večer a Jirka už je skladovna chystaný na nějakou diskošku, takže samozřejmě nejenom na bílých životech záleží, ale aby to bylo vyrovnané, tak na všech životech by mělo záležet, aby jsme nepreferovali jenom jedny. Samozřejmě my jsme bílá kultura, západní, tak nám by na ní mělo záležet především a tímto se loučím. Dámy a pánové, děkujeme za pozornost a za jakoukoliv podporu. Mějte se krásně, dobrou noc. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.